Ahoj všichni, já jsem Martin, vítejte u dalšího dílu Hypecast podcastu. Já jsem Steak, taky vás vítám. Pokud nás ještě nesledujete, tak nám dejte odběr na náš YouTube, na náš Instagram, TikTok a všude, kde nás najdete. Třeba na Spotify, Apple Podcast, tam je to dobrý, když tam ty podcasty dáváme. Každopádně určitě se taky podívejte na naše Hero Hero, tam dáváme bonusový obsah, máme tam i pak speciální otázky i od vás, který právě na tom Hero Hero dáváte. Zároveň tam jsou všechny díly o několik dní dopředu. V popisku máte odkaz, přesně tak. Martine, my jsme totiž dneska řešili, co budeme ještě jako povídat předtím, než pozveme hosta. A jelikož náš dnešní host je známý i tím, že předělává a přestavuje auta, tak já jsem se tě chtěl zeptat, jestli ty jsi třeba někdy tunil svoje auto, nebo vůbec jako tohleto neřešíš? Hele, já ne, že bych to neřešil, já to mám rád. Samozřejmě nemám rád takový ty určitý gangy, kde si tuní starý škodovky a dělají z toho rychle zběsile, to se mi upřímně nelíbí. Ale ne, sám jsem si tak nikdy nic netunil. Ty? No takhle, motorově ne, protože mám 1.4 ovci, ale byl jsem v jednom pořadu našeho dnešního hosta a tam jsem si dal mračítka na přední světla, černou střechu jsem si udělal, černý zrcátka, hydrauliku na přední kapotě, no jasně. No a když jsem byl malej, tak mě hrozně bavilo tunění auta. Já jsem hrál Undergroundy 2, Need for Speedy a Most Wanted. Takže já jsem si tunil auta ve hře a já jsem si pak kupoval modely autíček a normálně z kartonu a z brček a z takových věcí jsem si dělal tuning. A já jsem měl, já si to doteď pamatuju, že jsem měl žlutýho Volkswagen Brouka a normálně jsem mu udělal body kit a normálně jsem ho jako vytunil a docela jako to nevypadalo úplně špatně. Akorát na tom kovovém autíčku ten karton moc nedržel. Nedivím se. Já jsem přemýšlel, že když si chci kupovat v létě to auto nový, takže bych na to dal ty řasy, víš? Zepřu na ten Mercedes. Samozřejmě. Ale krásný, musí být růžovej. Růžovej, no to jedině. Martě, jako... Martě úplně teďka, já bych tak hrozně chtěl Mercedes. Ten, co směl půjčenej, akorát v jiný barvě, říkám. A v jaký barvě? No, zlatá růžová, říkám. Bezatý růžový. A říkám, to asi si pak nebudu půjčovat moc. Jaká byla ta barva, co jsme se bavili o tom nábytku? Ty vole, arktický dub. No, tak já si beru Mercedes arktický dub. To je totiž taková bílá růžová, abyste věděli. No, každopádně, nebudem tady mluvit o růžové barvě, nebo takhle. Pozvem si rovnou hosta, který nám o tom může povědět víc, o té růžové barvě a o dalších věcech. Máme tady totiž dneska takového speciálního hosta, o kterého jste si hodně psali, protože jste viděli právě ten díl pořadu, když jsem u něj byl a jako já sám jsem se hodně nasmál, takže já jsem zvědavý na to, jak to pak bude vypadat z jeho pohledu. Každopádně dámy a pánové, dovolte nám přivítat člověka, který je youtuber, dá se říct, dělá auta, má dílnu, zároveň je to zpěvák, zároveň moderátor, protože těch jako rolí má spoustu a to Ezyho. Tak vítej u nás. V puse. Je černý, to se ti líbí. Dej víš? To, celý se zlám, dej si to k puse, je černý, to se ti líbí. Jasný. Tak. Ahoj. Ahoj. Čau. Kluci, ahoj. Je to hezký, že jste přijali moje pozvání. Já jsem rád, že jste pozval. Je, moc děkuju, že jsem se mohl pozvat. Hodně lidí si o vás píše. Třeba Ezy. No měsíce zpátky. Hej, vy máte podcast, už bych nikdy přišel. Pod videem Ezy komentuje svůj vlastní pořad. Ahoj, Stejku, mohl bys mě pozvat do svýho podcastu? Ty krás. A ty lidi z toho Spotify, no proč tam tak hejka? Tak nic, smíchu máme dost, to můžete pak prostříhat za každým vtipem. Já už jsem začal dusit. Kluci, hnedka ze startu, ty jsi mě minule dones dárek, já mám tady taky pro tebe jeden. Je to hrníček, podložka. Děkuju. A tady ještě... Klíč od auta. Je klíčenka na klíč od auta, který jsem nedovez. Děkuju. Ale kdybyste jako chtěli si to tady někde třeba... Vystavit na hlavní poličku, aby to všichni viděli, jo? Ano, jo. Dobře. Dobrý nápad, on se pozor do podcastu, ještě se vlastně rekvizitu. Tak, start byl dobrý, si myslím. Já jsem z toho dostal úplně, já jsem se zakuckal. Tak přejdeme rovno k těm autům. Jaký bylo vůbec tvoje první auto?
A máš v tom nějakou hodně dobrou vzpomínku? To se nikdo neptá. My totiž takovou tu první otázku většinou máme a takovou otevírací, aby ano. ti lidi třeba víc poznali a pak budeme se ptát na takový ty gangbangy a takhle. Já jsem chtěl říct, že tohle se vždycky já ptám hosta, který aha. přijde k nám, což je skvělý, že se na to ptáš, protože mě se vlastně na to nikdy neměl možnost nikdo zeptat, protože... No vidíš. No hele, moje úplně první auto... kterým jsem se tak nějak učil řídit a řadit, byla Škodovka 120 s uříznutou podlahou, sražená. To nám dělal můj kamarád nebo tátův kamarád, když mě bylo asi 12 let na chalupu. My máme obrovský jakoby takovej resort, kde se dá jezdit a nemusím řešit předpisy nebo respektive jako to, že jsem neměl řidičák. Uříznutou podlahu? Ano, on uřízl podlahu a on zkrátil tu 120, vlastně se dá říct na takovou 3/4. Aha. Zvedl to auto, dal tam jiný kola. To byl takový vlastně můj první nějaký, jak bych to řekl, první takový kontakt s tuningem, protože on to vlastně celý takhle vytunil, doplnil to světlama z tanku tehda, protože on sbíral tehda německý armádní věci a tehda to nemělo tak velkou cenu jako dneska. Takže tam byla rampa udělaná, ocelová, nad hlavou. Bylo to teda bez střechy, to jsem zapomněl říct, bylo to jenom dvousedlo. Vlastně takže ten motor byl naražený na přední sedadla. A bylo to celý upravený jako ze 120 a tím jsme my brázdili celou chalupu a na tom jsem se naučil jezdit a pak vlastně moje první auto byla Škodovka 100, kterou můžu říct, že to bylo jako auto, který jsem měl k řidičáku a na té jsem jezdil, to vlastně náš dneska mechanik Mára měl jako svoje auto a on se ho pak zbavoval, tak já jsem ho od něj koupil a s tím jsem jezdil a byla to jako krásný auto, ale už v té době to byla lehce tragédie, jako ta stovka. Jako... Kvetlo to a tak? Právě vůbec, on to měl fakt jako nádherně udělaný, taky to by měl na tehdejší dobu vytuningovaný, tam bylo elektrický zapalování, byl tam udělaný jinak. Dělal v stanku, no. Ne, tohle už teda bylo fakt jako hezký, to bylo hezký udělaný na... Dobrou, zapomněl lít vodu. Hodně, zapomněl jsi nalít vodu. Jo, no, tak... Moment, on ti přeleje. Podělíme se. No, takže to byla Škodovka. Já jsem totiž úplně jako dítě začínal na motokáře od Havla. To jsem byl fakt, to mě bylo 7 let a to jsem na té chalupě začínal jezdit. To mělo motor z Babety a chtěl jsem hrozně závodit. To byl úplně jako první taková věc, kterou chtěl jsem být brankář hokeje, takže to byl můj druhý koníček. To máš tady brankáře hokejovýho. No, ale my jsme hráli s tenisákem na ulici a ty betony, které jsem dostal, které se hodně těžko zháněly, tak byly podle mě tak z 60. let. Takže to byla katastrofa, to se nepovedlo. No, ale chtěl jsem jezdit motokáry a to se taky nepovedlo, ale tu Buginu od Havla máme pořád na dílně a ta má už dneska svoji historii, takže to byla úplně můj první kontakt jako s autama a pak byla ta 120 upravená a pak teprve teda Škodovka 100. Takže jsem měl oproti svým vrstevníkům hodně jakoby navrch tím, že jsem furt byl v kontaktu s řadicí pákou. No, a blbili jsme v tom, no, to nám táta jako fakt vždycky uměl udělat, on k tomu měl taky dobrý vztah jako k autům a tak všeobecně, takže takhle to začalo. Už jako ještě před řidičákem mít jako useknutou ty 120, nebo co jsi to říkal, a jo, zároveň jo. Bez střechy to byla Bugina, tanku, můžeme říct, že to byla prostě Bugina. Cabrio. Jo, Cabrio takový Bugina. S věcma z tanku. No a s tím se dalo jezdit i do lesa, tam druhou stranou, to bylo všechno, jako by to patřilo k tý chalupě, nebo patří pořád a byl jsem za to rád a musím říct na rovinu, že až jednou budu mít děti, tak bych chtěl taky, aby tady se takhle učili, protože mám pocit, že všeobecně mi to hrozně moc pomohlo jako k tomu řízení a tady k těm věcem, koukání se do zrcátek, couvání a všechny věci. Já když jsem pak přišel do autoškoly, tak to pro mě bylo všechno takový jako bezstresový, jednodušší. Já jsem to zautomatizovaný prostě tak, už od začátku. Tak, spojka, pedály, všechno, víš, že tam nebyl ten prostě jako ten prvotní stres, že jdeš poprvé něco zkoušet do autoškoly a teď ještě nevíš, jak ho chytneš učitele. Já jsem teda měl naštěstí strejdu, který ve Frýdku Místku měl autoškolu, takže on byl na mě zlatý. Jinak si nedokážu jako v některých
situacích představit ten stres těch nových no to jo. lidí, co jdou na tu autoškolu, protože jsem slyšel spousta příběhů, jak se chovají lidi z autoškoly. Jo, jako... to je jako občas šílený. A zase na druhou stranu, pak když to vezmeš, tak ty jako nový člověk, když jdu autoškoly, že jo, a máš dvě nohy, tři pedály, dvě oči, tři zrcátka. Jak to máš prostě zvládat, že jo? No, že je, to přesně, nebo ještě to třetí oko někde tady. Právě. No. Každopádně, jak už tady zmiňoval tu dílnu, tak mě by zajímalo, kolik jakoby státou máte dohromady aut, protože vy máte jako docela sbírku aut, že jo? My to redukujeme tak nějak postupně, vždycky něco prodáme, něco dokoupíme, máme něco stabilně. Ti, co sledují Egmont, tak to vlastně ví, ale samozřejmě dneska nás nesledují jenom lidi z Egmontu, takže to můžu klidně zopakovat, aby si lidi někteří neusínali u toho. Ale my stabilně máme asi, dejme tomu, nějakých 20 aut, by se dalo říct. Převážně z toho jsou Volkswageny a Bavoráci, to znamená, je to tak nějak zhruba bych řekl půl na půl. A pak z toho jako ještě jsou takové zajímavosti, jako že jsme sehnali Škodovku stovku po důchodcovi, která měla na těch 40 tisíc, pak Škodovku 120, která měla na těch 50 tisíc. Tak to byly takové věci, jako že úplně jsme to asi do sbírky ani moc nechtěli, ale koupilo se to, protože to bylo za fakt pakatel, protože tam u nás kolem toho Zábřeha se pořád dá všechno sehnat tak, jakoby, řekl bych, neříznutý překupníkama ty ceny. Takže my jsme tu stovku koupili i ze spousta náhradníma dílama a všechno, ale všeobecně teda Bavoráci, Volkswageny, bude to všechno kolem, řekl bych tak, kolem 20 aut, který máme nedepozitovaných, že máme opravdu pořád na SPZkách, stabilně je tam Volkswagen Caddy jedničkovej, Golf trojkovej, Golf dvojkovej, Brouk Volkswagen. Co tam máte třeba jako nejvzácnějšího? Víš co, nejvzácnější teďka momentálně bych řekl, že je M5 E60. Ta je, bych řekl, i taková jakoby ikona té naší dílny, protože otec ji kupoval úplně novou. To je stříbrná, měla, taková, jo. Přesně tak. Ona měla tehda nějaký asi 4000 kilometrů. Bylo to tak, že jeho kamarád si objednal z Německa ještě v době, kdy nešla M5 koupit v Česku. Z Německa si ji dovez, protože tam měl nějaký kontakty. Bavíme se o roce 2004. V roce 2005 vlastně se teprve to tady nějak uvádělo na trh a on si v roce 2005 leden už pro to auto jel, takže on ho v roce 2004 objednával v předobjednávce, dovezl ho sem, najel tady asi 2000 kilometrů a prodal to tatínkovi. To znamená, že taťka s ním už tak byl i dohodnutý, že on si jenom lehce pojezdí, on byl nebo je ještě dodnes autobazarník a vlastně ty auta tak zkoušel a vždycky je prodával. No a my jsme to od něj koupili a ta historie hlavně je nejsilnější na té E60 E60 v tom, že my jsme to měli vlastně, doteď to máme pořád s tou jasnou historií. Jeden majitel, protože táta vlastně se dohodli, že už to tam bude napsané jako jeden majitel, starý fakt původní techničák, nikdy nepřepisovaný auto, historie jenom z BMW a dneska to má na těch nějakých 45 tisíc asi zhruba za ty roky od toho roku 2005. A je to fakt jako nechycený žádným kutilem, tuningem, ničím. Prostě to auto je takhle originál. To je fajn. Dokonce jsme ještě ani nemodifikovali ten motor, který je tam velkým problémem, protože se zadírá. Tam je prostě všeobecně problém s těma motorama u té 60. Tak to bych řekl. A pak Alpinu máme E39. Těch bylo jenom 850 kusů. Na světě? Na světě. Tak tu máme a tu o té bude dokonce. Myslím si, že až vy to budete vydávat, tak už bude vydaný to video, protože to jsme točili ještě na podzim, právě o tady tom přímo o tom kusu. My máme 840. kus 850 nebo 846. z 850 vyrobených kusů na světě. Je to vlastně 4.6 V8. Velice zajímavý jako kus. Tak to je hezky. Jede to hezky. V té době to byla velká konkurence M5-ky v E39. Pak se už nikdy nestalo, aby Alpina měla tak velkou možnost zasahovat do těch motorů a do těch aut, jak tady u toho, protože tam došlo právě k tomu, že lidi začali diskutovat nad tím, jestli koupí M5-ku anebo Alpinu, protože ten výkon byl dost jako podobnej. Tak to máme a měli jsme Porsche 356
ale to jsme teď právě, jak říkám, že to občas redukujeme, tak to jsme teďka minulej rok prodali, protože bychom chtěli 356 kupé, anebo 911, 964. Takže chceme se trošičku pustit i do těch aut od značky Porsche, ale těch starších. Jakoby. Jasně, jo. No, takže tak, je tam spleť aut, jste ke mně velice zvaní, abyste se přijeli na to podívat, protože je to potřeba vidět. Rádi přijdeme. A nemáte to daleko ke mně hlavně. No, ty ne, no. Ty taky ne. No počkej, půl cesty. Tak z Pardubic to nemáš. Tak na půl cesty. Tak my jsme jeli hodinu 40. Jako. Jo, to je pohodička. No. Když tady mluvil o těch autech, tak já mám kamaráda, který právě sehnal Felici v Laurin a Clement. Mm-hmm. Jako Felinu prostě z elektrický okýnka, vyhřívaný kožený sedačky. Vím úplně přesně. A říkal, jako, že za ním chodí lidi a aha, když třeba někde parkuje a právě to není Laurin a Clement. No to je Laurin a Clement. Mm-hmm. Že spousta lidí třeba neví, že jste dělali Feliny takhle. Ano, dělali, dokonce byli vývozoví, který měli i klimatizaci. To tam má taky, no. Jo, mají. On jí sehnal přes nějakou ženskou, která vůbec jako nevěděla a chtěla se toho zbavit vyloženě. Takže to od ní koupili docela jako relativně hodně levně. No. Pořád se to dá. Jako já jsem se bavil s odborníkem v našem podcastu. Aha. Ten vyšel teda zatím jenom jeden, protože to nějak nestíháme. No a ten právě říkal, že je ještě strašně, strašně moc aut v České republice, protože on byl jeden ze zakladatelů veteránistického klubu, který začal dělat zelený značky pro veterány, což je neuvěřitelná pomoc vůbec pro Česko. Lidi si to nedokážou představit, kolik to bylo administrativy, aby vůbec jsme mohli jako Česko dávat zelený značky a dělat veterány. A on se za to přičinil, takže velká čest. A on mě právě říkal, že je tady v Česku strašně, strašně moc ještě aut, které jsou v garážích po jako zesnulých lidech, který měli historicky třeba sbírku nějakou a nikam se to nedostalo do podvědomí, takže pořád se ještě dá kupovat, s čímž souvisí i to, že vlastně můj táta začínal historicky jako sběratel motocyklu. Těch má ještě přes asi, já nevím, 150-200 kusů ve sbírce a ten začínal historicky jako sbírání motorek a ten opravdu, když jsem já ještě jako dítě s ním jezdil, tak my jsme fakt zažili to, že se chodilo do těch stodol, jo, pamatuju si na to. Jo, takhle, že se to jako procházeli. Že jsme z těch stodol tahali právě přepravky plný karburátorů a v různých světel a řídítek a kol. Jasně. A dneska to máme v místnostech haldu kol, haldu řídítek, ani nevíme, k čemu jsou, ale tehdy to prostě táta kupoval, protože lidi se toho zbavovali. Jo, někdo řekl, dovezmi dvě lahve slivovice a vem si to, já to tady nechci, protože je to po dědovi. To už dnes samozřejmě neexistuje. Dneska je každý díky internetu obrovský odborník a představuje si za věci nesmyslné ceny, což je na jednu stranu taky v pořádku, protože ta doba tomu napomáhá, veteráni vyskočili do nesmyslných čísel, obzvlášť javy, ty prostě, ať už se bavíme o javách, speciálkách, operácích, kejvačkách, panelkách, to všechno vyskočilo do trojnásobných částek, než to bylo tady ještě před, já nevím, 15 rokama, což si já pamatuju už, že jsme prodávali nějaký motocykly, aby jsme jako, že jo, redukovali, zároveň měnili ty sbírky. A dneska je to nesmysl, před 15 rokama stál pérák tady, já nevím, 90-80 tisíc, pěknej, dneska pod 250 ho nekoupíte, jo, takže... Po 250, to jako skočilo. Repasovaný pérák 350, bez problémů s papírama, se dneska dá kupovat za 350 tisíc, jo, 350, 400, no. No, když se přesuneme trošku těm úpravám aut, co děláte, co tak nejzajímavější jste upravovali? Všechny auta jsou zajímavé. Já vždycky říkám jednu věc, že já nejsem nijak vyhrocený nikam. Říkám i strašně oblíbenou větu, že žádný auto není starý ani hnusný. Záleží vždycky na majiteli, jak se k tomu autu chová. Mm-hmm. To je prostě stará jasná věc. Takže všechny auta, co děláme, tak si vybíráme tak, aby zajímavý byly. Když jsi tady na začátku, když jste to uváděli, říkal, že nemáš rád ty pumpový tunery s těma jedničkovýma oktávkama, tak taky to nemám rád, ale musím na rovinu říct, že se hodně poměnila ta mentalita těch kluků,
začínají hodně dělat stáncové úpravy a na ty pumpy jezdí čím dál víc zajímavější auta, protože i Golf 4, který bych řekl, že je jeden z nejvíc upravovaných s Golfem 1, tak sem tam se už fakt objevujou bandy kluků, který jezdí na hezkých kolech, hezky, krásně slazený vejška auta ke kolům a už to není ostuda. Protože je fakt pravdou, že v době, kdy vyšel Fast and Furious 1, tak ti kluci, a je to samozřejmě i ekonomicky daný, ti kluci chtěli, aby to vypadalo stejně, ale když na to nemáte 1 000 000 euro, tak to úplně jako stejně nevypadá, že jo? Tak vznikaly takový nesmyslný jako tvorby aut, ale dneska už se to hodně zlepšilo, takže my, když na ty dílně děláme auta, tak děláme cokoliv. To je další věc. Samozřejmě, že si lidi často myslí, že když jsme jako přehajpeně imidžová dílna, takže máme problém dělat 1 oktávku nebo Golfa 4, je to úplně jedno. Já vždycky říkám, že když se to auto dobře navymyslí, dobře nadizajnuje a dobře se s ním pracuje, tak prostě se dá fakt udělat z jakýhokoliv auta hezký auto. I dokonce z mý nenáviděný multiply se dá prostě udělat pěkný auto. Tak, jestli něco vymysleli, nějakou pořádnou multiplu, ty vole. A i když jako dost youtuberů má v tuhle chvíli už multiplu, že si ji nechalo tunit. No. Jo, no my jsme vlastně Explovy tunili multiplu, to si pamatuju, že to byla sranda, to byla ta doba, když jsme dělali koskolou vlastně toho Kolina, že jo? Na to taky máme otázečku, no. Super, no. Tak já tam nebudu moc zajíždět, ať vám pohoda, ji neseberu. Nebo můžeš rovnou teď? Ne, v pohodě, to k tomu se klidně můžeme probrat, ale každopádně v té době jsme mu dělali tu multiplu a na ty multiple, ať on tehdy měl ještě čas s ní dál pracovat, tak ona vlastně pak začala postupně taky vypadat fajn. Jo? Ona ať se zavrepovala, udělal se tomu lák, my jsme k tomu sehnali hezký kola, snížili jsme ji trošku, aby byla furt ještě nějakým způsobem pohodlná. Pravdou je, že s interiérem se fakt moc dělat nedá a ten interiér je prostě pořád pruser, ale s exteriérem se pracovat dalo se pracovat i s těma světlama, že se dali předělat jako na jiný trošičku vzhled a všechno. Ono se fakt ze vším dá pracovat. Problém je, že ještě pořád nedorostlo Česko do takového stavu, jako mají třeba Amici, že opravdu jako Češi nechcou všeobecně investovat do aut, jako do úprav. A všeobecně ani vedou auto jako čistý prostředek, kterým dojedou z bodu A do bodu B. Jo? Další komunita řekne, a co bys chtěl, když máme tak málo peněz, ale ono se dá na všecko jako postupně našetřit. Dneska se dá opravdu koupit auto levně, velice, to, co se nabízí na internetech, je fakt jenom otázkou času a nějakého hledání a dá se koupit. Američani tím fakt žijou. Oni prostě jsou ochotní část svých úspor dát do toho auta, protože prostě auto je pro ně jak kdyby další obyvák, v kterým se chtějí jako honosit a chtějí s ním jezdit. Proto ať už je to Richard Rawlings anebo Chip Foose, že jo, a všichni tady tihle úpravci, tak mají pořád práci a můžou furt jakoby se sami zdokonalovat tím, že jim dávají velký prostor zákazníci v těch možnostech, co můžou dělat. A nebojí se nových věcí a nových úprav, což tady v Česku jako je fakt problém. No, tady v Česku. No, já mám třeba kamaráda a ten má Eclipse předělanýho vyloženě z toho Fast and Furious, má zelenýho a jako i vevnitř, i venku a má to fakt jednaku jedný, jak to vypadalo, jak to měl Paul Walker a vypadá dobře, no, ale jako kolik na něm strávil času, to je masakr. To je jedna věc, druhá, říkám, jedinci tu jsou, ale není tady ta silná komunita. Jo. Aby člověk mohl opravdu dělat ty úpravy od rána do večera denně. Teďka dělej tu jetu, co měl v jedničce. Jo. Takže budou mít dvě, no. Takže to je docela když si to člověk umí udělat doma sám, to je taky samozřejmě obrovská výhoda. Ale my jsme se teď hodně začali soustředit teda na to, že děláme jako projekty vyloženě pro firmy. Že třeba teďka jsme, jak toho Kolina, to ještě proberem, ale pak právě jo, začali jsme dělat, teďka jsme dělali jednomu zákazníkovi do Olomouce, vyloženě přišel, že má firmu, že chce nový brand a chce k tomu postavit auta, takže jsme mu vytvořili nový logo, vytvořili jsme mu vlastně výšivky, čepice, prostě mikiny, jo, všechny věci k tomu a kompletně 3 auta. Vlastně Jeep Wrangler nebo respektive Rubicon
toho jsme kompletně celého vyliftovali, rozšířili. Jako úplně jste ho změnili? Jo, jo. Nejenom polep? Ne. Teďka ho budeme dodělávat. Doufám, že to stihneme do Vánoc a budeme o všech těch třech autech dělat video, aby jsme i lidem jakoby ukázali, jaký jsou možnosti, protože myslím si, že auto je dost dobrý reklamní prvek pro firmu. Obzvlášť, když máte firmu ve městě, kde prostě to auto zaparkujete, na tom autě může být decentně, nebavíme se jakoby o autě polepeným jako na rozvoz pici, ale bavíme se fakt jako o decentním hezký úpravě jako designový zvenku, kde máte jasně nějaký telefonní číslo, nějaký brand a my jsme mu fakt vytvořili jako krásný logo k té firmě, kompletně celý. To jsme vlastně dělali s Matějem Kretíkem a s jeho lidma, takže, takže měl logo, celý ty auta jsme polepili do jedný matný černý, on chtěl všechno v matu, což pořád ještě není v nějakých variantách problém, protože dnes všeobecně už se od toho matu upouští. Upouští to, se, jo? Se nedávno přemýšlel o matu. Černý mat je všeobecně, jak ještě s tím přišli pak ty Lamba, jak jezdilo každý třetí tím a najednou začali tím mladí to strkat na oktávky, Fabie a na všechny tyhle ty věci, tak mi přijde, že všeobecně jako... už dneska lidi ten mat nemají rádi, ale dá se používat saténový mat, který jsme právě použili my, který je jak kdyby lehce jako lesklej a on má v sobě i lehký prvky, bych řekl, nějakého jako perletě takové, když se do toho koukne člověk blíž. No a tuhle jsme použili na všechny tři jeho auta. On chtěl E60, E90 a právě toho Rubicona a všechny jsme upravili stejně, všechny jsme nadizajnovali stejně a takovýhle projekty mě baví. Když to má smysl, ten člověk vám dá volné ruce, vy dávám jasný budget, který máte prostě na to a vy ty auta jedete sehnat, dovezete je a pak je celý přestavíte. Vlastně předáte tomu zákazníkovi, tohle jsou asi, když se právě ptal, pořád se snažím ještě odpovědět na tu otázku, že se ptal jako, co nejzajímavějšího. Co nejzajímavějšího jsme dělali, tak tohle jsou pro mě zajímavé věci. Stavět projekty pro lidi, kteří nám dávají volné ruce. To je nejlepší. Jo. Já to beru i tak na YouTube, že jako ne stavění, ale prostě když člověk má třeba spolupráci a ta firma řekne, hele, víme, že to umíš, neděláš první spolupráci jako na světě, tak si to udělej prostě tak, jak to je, jenom nám to pak pošle, se na to podíváme a je to. Za mě absolutně bomba. Jako tohle je nejlepší práce na světě, když vám dají volnost. Když prostě můžeš budovat něco úplně od nuly, že? Jo, přesně. A když se teďka posuneme třeba k té výměně aut, kterou vlastně ty jsi dělal jak na YouTube, tak si pak dělal i do televize, tak třeba ohledně těch hostů, který jsi tam zval, tak my jak už teďka děláme podcast, tak víme, že ne vždycky je to jednoduchý se domluvit a ty hosty mít. Vůbec. Tak já jsem se zeptal, jestli byl vyložený nějaký host, se kterým byl třeba nějaký problém. Ať už na domluvě, nebo pak přímo třeba při natáčení, jestli třeba něco vyloženě nechtěl dělat, nebo byl nepříjemný, nebo tak. Víš co, zatím těch dílů na rovinu nemáme tolik, aby je jich asi 20, dejme tomu teďka do Vánoc vyjde 20. díl, si teda myslím, abych nemystifikoval i sebe, ale myslím si, že jich je 20. Neměli jsme zatím tam jako nikoho z těch lidí, který by jsme moc neznali jako úplně, že by byli no name. Byli tam asi 3 nebo 4 lidi, který jsem neznal, ale zase jsem věděl, že je domlouvá třeba Matěj, anebo Karolína vlastně, která nám s tím pomáhala, takže v té době, takže se tam nikdy nestřetával nějaký takovýto úplný neznámý a ten člověk hlavně v to, co vidí v tom videu, což vždycky říkáme tomu hostovi, aby se podíval na ty videa, aspoň na jedno, aby věděl, do čeho jde, tak se nijak moc už v reálu pak tam nemění a já se vždycky snažím to víc, tak my nemáme k tomu žádný scénář, vlastně když točíme... To nemáte, no, když jsem tam byl, tak tam... A byl to mega vtipný, že ten díl, no. My k tomu nemáme scénář, aby to vznikalo vtipně a hlavně, aby ty lidi neviděli nějakou extrémní nastrojenost, takže já, když děláme 2 díly denně, tak to prostě jedu z patra, tak jak mě to napadne a vždycky to vznikne tak nějak spontánně v pohodě, ale když se bavíš jako mě vlastně celkově asi nejvíc nevyhovovalo dělat s tou televizí. Jakože my jsme mysleli, že to bude
takhle, začnu úplně ze startu jenom v rychlosti. Byl to můj sen tam mít pořad. Uh-huh. Nikdy by mě nenapadlo, že tam budu mít svůj pořad a ještě sám ho budu provádět, uh-huh. protože my jsme dělali nějaký pokusy jako pořadů, který jsme doporučovali televizi a vlastně jsme v tom nechtěli nijak figurovat. Jo, takhle. To bylo ještě, to je ještě hodně, hodně dozadu. Ne, ne, že bych byl starý, ale přeci jenom už něco jako pamatuju, když se tomu věnuju tady 18 let, že jo, těm mediálním věcem a tak. Ono se to najednou stalo. A oni vždycky mě všichni říkali, že když bude něco dobrý, tak ono si to samo najde cestu. A to je prostě fakt, je to pravda. A ono se to najednou stalo, že mi vlastně volal Libor Bouček, který tehdy byl programový šéf Primy. Mm-hmm. A volal mi, že jako viděli ten pořád a že je to baví a že by to chtěli. Ať tam byl on, tak si myslím, že by to všechno možná bylo jinak. Ale tím, že Libor... Jako kdyby to moderoval Libor. Ne, myslím to, že ať zůstal programovým šéfem. Jo, takhle. Jo, jo. Protože s ním se všechno řešilo skvěle, jenže on na to neměl reálně kapacitu. A dali tam novýho člověka, který byl z České televize. A prostě Česká televize se s dynamickým pořadem o autech nedá jako žádnej pořád tam s ním srovnat, takže ty představy se nám najednou začaly hrozně rozjíždět a začala z toho vznikat taková ořezanina a tak strašně jakoby, že to bylo tak na tlak a na všechno, že vlastně to šlo i vidět v tom výsledku, že to nikdy nemělo takovej power, jak, tom, jak, jak vlastně byl ten pořad na tom YouTube. No, a to nám začali být, lidi psát a mě to začalo vrtat hlavou a hlavně i moje přítelkyně a lidi kolem mě mi říkali, hele, prostě na té televizi to jako nemá ty koule. Je to jiný pak, no. Takže jsme vlastně, prostě jsme řekli, že to nebudeme dělat dál, což mě dost jako překvapilo, že jsem na to měl koule to jakoby říct, ale prostě jsem to fakt jako řekl, že prostě už to pro nás nemá význam a ty lidi tam, ten tým lidí, co to dělal, tak až na výjimky byl jako fakt fajn. Mm. Tam nebyl žádný problém jenom v tom, že to mohlo vylízat do té televize jenom v nějaký ořezaný prostě verzi, která... Je to tak, no, ale ono to tak obecně, protože třeba já jsem taky dřív, když jsem začal na YouTube, tak jsem říkal, jo, jednou půjdu třeba taky do televize s něčím. Pak jsem tam měl vlastně pořad o mobilních aplikacích, to bylo na Očku. Ano. A na Primacool jsme pak dělali Hrajeme s Alim. Ano. A jako, když si pak vezmu, tak třeba teďka v tuhle chvíli, kdyby mě někdo nabít, hele jo, můžeš mít tady pořad v televizi, tak jako... Když vím, že bych, kdyby to byl pořad, který už si tvořím na YouTube, tak by do toho určitě nešel. Uhum. Protože vím, že na tom YouTube máš strašnou svobodu. Ano. I když se jako dneska říká, že ten YouTube je jako hodně takovej, že tam nesmíš říkat úplně všechno, ale tak to je normální. To je normální. Ale oproti televizi je to úplně jinde prostě. No jasně. Tak nemáš hlavně svázaný ruce prostě, můžeš si to tvořit podle sebe a nemáš hlavně, lidi, co ti to říkají, co máš dělat. Ty to pak vydáš, že jo? No, právě. Ale z té televizi, tak tam hlídat si, že nemáš obrandované věci na sobě, tohle tam být nesmí, takhle to musí říct. Musí to mít nějakou stopáž, že jo? My jsme si sedli tehda úplně na prvním meetingu, že to půjde do televize. Aha. A přišla tam nějaká slečna, která byla čistě jenom brandová, jako nějaká korektura, jako no. A ta mi říká, takhle to rozhodně nemůže jakoby vycházet ty díly tady. A říkám, a v čem je problém, když to není jak zprostě nic. Ona říká, ona byla ještě Slovenka, říká, počúvaj těma, napočítala jsem 480 značek, keď jste išel len autom po Prahe. Říkám. To nesmí být v televizi. Říkám, to nemyslíte vážně. A ona, hej, to bychom všetko museli rozmazat, větě, a to tak to nejde robiť. Říkám, OK, fakt, tak to je vůbec no. A vlastně, když se to pak točilo, tak se musel vybrat přesně jako prostor, kde nejsou vůbec billboardy, nic, takže se jezdilo v lese, že jo? Jezdilo se takovýma lesníma cestama. A všechno, jako, ono se to fakt nezdá. Ty lidi pak vidí ten výsledek a ten člověk se takhle sedne do toho gauče a řekne, tyjo, nebaví. Jo, ale nikdo nevidí zatím, kolik stojí to času a vlastně ten výsledek fakt moc chcete ovlivnit, ale máte pořád nad sebou někoho, kdo vám řekne, to je sice super, že bys to takhle chtěl, ale tam to nebude, protože tady jede auto driftem, lítají od toho šutry, to je evokování mladých k tomu, aby jezdili prudce s autama jako od 18 a kde si co si a ta najednou se začne zamýšlet nad těma věcma, že ta korektura je tak extrémní do té televize, že je vlastně fakt nejlepší mít Máme rádi Česko, kde jakoby vlastně reálně nemůžeš udělat žádnej jako fail. No.
Je to hrozně jednoducho hlídaný, protože seš prostě máš pulty, že jo? Yes. Tak stejně to i z Československo má talent a všema tady těmahle pořadama, protože najednou tady máš freestylovej pořad, který by mohl být crazy a mohl by se nabalovat a být fakt obrovský. Právě no. S tím velký plány, které by v té televizi dávaly prostě smysl a bylo by to super a myslím si, že by to přitáhlo tý mladý, protože další velkým problémem je, že se přestali mladí koukat absolutně na televizi. A nepřemýšlel... Pro televizi, no. Jinak to neberu no, jako si... problém, to je dobře, že se nekoukali, jo, ale... Hele, nepřemýšleli jste třeba, že byste zkusili oslovit nějaký zastoupení Netflixu, HBO nebo něčeho takového pro Českou republiku? Na rovinu nepřemýšleli, ale je to zajímavý. Je to zajímavé. Já jsem otevřený jako, všemu, no, ale... Protože ono i jako, si řekneš, Netflix je americký, ale i třeba na HBO, tak vycházejí normálně, nebo produkovala pořady jako, nebo seriály jako v Česku, že jo? No, je to pravda. Teoreticky. Je to pravda, bylo by to zajímavé. Mě by bavilo, kdyby to dostalo ten vyšší rozměr, protože je pochopitelný, že na to potřebujete peníze. Budget, ono se to jako nezdá, ale ta sezóna vyjde prostě skoro na milion, jo. A to není nic tajného, to jsou prostě věci, jaký jsou. A ono, aby člověk opravdu to profinancoval a ještě aby zaplatil tu crew, protože si vemte, že točíte 14 dnů v kuse, aby to bylo rychle, dva díly denně, do toho máte 15 lidí na place, do toho ještě, to ještě můžu být rád, že žena mi pomáhá a všichni okolo jako kamarádi, protože by to byly další vlastně náklady a do toho máte stříhače, že jo, aby to nějak vypadalo, barvení tohle naštěstí teďka teda tomu vetřel úplně novej dech ten Aaron, který vlastně to celý dělá, tak ten je naštěstí fakt jako genius, tak to vypadá skvěle, ale ono se to fakt jako nezdá, že ty lidi jo, píšou, že proč to nevychází každý den, nebo každý týden, nebo to, ale já bych si to hrozně přál, abych měl content na tom YouTube, který bude jednoduchý, že si sednu do křesla a budu třeba vykládat nějaký příběh, že jsem měl v autě, ale když pak chcete dělat tohle, tak to si nikdo nedokáže představit, že už to není jako sranda s jednou kamerou, tam prostě mají 4 kamery ty kluci, je tam chlap, který drží tyčku, že jo, s mikrofonem, další, co šteluje zvuk, že jo, ono jako, jako děláme vlastně reálně televizní pořád pro YouTube. Máte prostě klasickou produkci. Tak, ale on to úplně. Má obrovský potenciál, kdyby to bylo třeba zrovna na tom YouTube nebo na HBO, tak vem si, jak na Netflixu se rozjel to o té F1. No, no. To může mít úplně stejný potenciál pro ty mladí lidi zrovna tyhle ty věci. Jo, jo, je to tak. Když on narvou budget na předělávání aut. A tak ono na Netflixu jsou jako pořady o předělávání aut. Já na ně koukal, že tam je nějaká ta Gorham Garage nebo něco takového. A mě to třeba baví to sledovat. Jo, jo, a tak to měla i West Coast Customs, jak dělali všechny tyhle ty auta. Jasný, no. Jasný. Jako dá se tvořit, musí to být ale otevřená ta mentalita těch lidí, kteří rozhodují v těch televizích, co tam chcou. No, já jsem přesvědčený o tom, že kdyby jsme tady dělali i to, že bychom jeli koupit auto, upravili ho kompletně a pak ho prodávali na internetu a byl z toho jeden díl, tak by to taky mělo superovou sledovanost, protože by to ty lidi bavilo to vidět. A ono dneska všeobecně ty dílny tady nejsou, který umí to auto pod jednou střechou udělat celý od laku po rovnání kol, po opravy podvozku. A my to máme vlastně celý pod střechou. Takže tam těch potenciálů je strašně moc, ale na jedinou věc, na kterou to vždycky naráží, jak říká Matěj, peníze. No, tak to prostě je. Jo. Ale ono to funguje v zahraničí, tak proč by to nemohlo fungovat tady, jak dělají v Americe Orange County, jak vytváří motorky, víš co, a dělají přímo custom z úplně celého. Koupí něco, předělají to, nebo vytvoří od základu prostě. Přesně tak, ale říkám, je to proces, který, když budete dělat jako do televize, dá se udělat za 2 týdny, když to neděláte do televize, děláte to 3 měsíce, pak z toho uděláte 12-minutový pořad a těm lidem se tam nelíbí zvuk anebo barva videa nebo něco a píšou vám tam nesmyslný komenty a vlastně si častokrát říkáte, proč já jsem se s tím tady drbal 3 měsíce, abych po každý v té dílně chytl tu kameru, něco natočil, někam to poslal, někde se to sestříhalo a pak vlastně ve výsledku ti ještě ty lidi řeknou, že to jakoby není podle jejich představ. Ideální věc by byla opravdu to, co říkáte i vy, že mít na to ten budget a dělat to s nějakou prostě televizí, která na to ten prostor má. My to máme vlastně všechno hotový, jenom je to o tom, aby se to domyslelo a sehnala nějaká silná televize, která nám dá volné ruky. No a tím, že nám je nedali a byli nám do toho hodně mluvili,
tak i tak, že to bylo super pocit, že jsme v televizi, jsme se radši rozhodli se zase stáhnout na ten jo. YouTube, což není vůbec špatný, my jsme šťastní, že to máme, protože musím férově říct, že ze všech projektů, který jsem kdy dělal, byl Egmont a všeobecně ten kanál a ta výměna aut, to nejlepší rozhodnutí, který jsme jako udělali. Já jsem za to rád, že to máme a naopak bych byl rád, kdyby se to dalo víc jakoby posouvat a dalo víc tlačit, aby to ty lidi bavilo. Tak jak jsme se bavili, teď jsme taky udělali Hero Hero na Egmontu. Chceme lidem darovat vždycky nějaký auto, aby ty lidi měli nějakou radost, protože si myslím, že jsou jak tam... Jak často? No hele, to je otázka, ale... Každý týden. Chtěli bychom to dostat do fáze, že každý měsíc. Je fakt, že kdyby se to Hero Hero rozjeli hodně... No však o to nám jde. 2-3 tisíce lidí, kdyby tam bylo, tak můžete ty auta tam házet jak Oprah, ty vole. Ty dostaneš auto. Ty máš auto. Ty jsi ještě nedostal pocet. Ne, chceme to dostat do té fáze, jakoby, že chceme těm lidem dávat prostě auta. Mm-hmm. Přijde mi to jako super, že si budou moct čekat, jestli nebudou vylosovaní na auto. Zároveň chceme těm lidem vozit jednou za měsíc osobně 5 000 korun někomu z fanoušků. S nějakým merchem naším. Takže chceme to dostat do té fáze. Zajímavé nápady, napíšu si. Napiš si to. My jsme vždycky chtěli to dělat jako především srdcem. Že můj táta, který mu už je dneska 74, je to fakt jako poctivej člověk, za celý život toho nabudoval a vyrobil prostě strašně moc, tak ten mě vždycky říkal, ať to všechno dělám tak, aby to mě bavilo a aby ty věci mě dávaly smysl a vždycky to pak bude dávat smysl těm ostatním. To je nejlepší, takhle to dělat, aby to bavilo. A ono to fakt vždycky fungovalo, protože já cokoliv, co jsem dělal ve svém životě, ať už to byla hudba, nebo moderování, nebo cokoliv, tak jsem to vždycky dělal tak, aby mě to bavilo a vždycky se to dobře vracelo zpátky. Mm-hmm. No, takže jako jaký máš třeba nejlepší zážitek z celé té výměny, co jste kdy měli? 100% nejlepší zážitek z celé výměny je Suchánek. Mm-hmm. To je prostě neskutečný rocker. Já si pamatuju, když jsem na něj čekal. Dneska už teda můžu říct, že tím pořadem se z nás stali takový kamarádi, že si sem tam napíšem a bavíme se. Teďka byl za náma, nechal si u nás čistit auto, když měl v Zábřehu partičku, tak přijel, strašně super to bylo, jsem ho odvez na partičku, pak jsme si ještě spolu pokecali, on je neskutečně inteligentní člověk a má strašně super názory na věci, tak ten byl skvělej, ale pamatuju si, že když přijel, tak ještě mě neznal a byl z toho nervózní, že vlastně slíbil něco, kam standardně nechodí, že bude někde závodit s autem a půjčovat si auta a to a říká, takhle vylezl z auta, na mě ukázal prstem, říká, tebe si dneska vychovám, kamaráde. A vychoval. Jo, jel do mě hodně, lidi to tam říkali, že jo, jel do mě hodně, no a pak druhý jako fakt mega zážitek byl s tebou, když si nám rozbil auto. Já jsem nerozbil auto. Rozbil si to auto, ten nárazník se musel celý spravit, on jako, ale v pohodě, byl to poslední díl, o nic nejde. To bylo ono, protože on mi říkal, je to poslední díl, jeď si jak chceš. Když se tam něco trošičku stane, bude to zajímavý do pořadu, tak jsem prostě to narval přímo prostě do těch pneumatik a pak jsem koukal na ty záběry, když ten díl vyšel, že ta jedna pneumatika se kutala a málem mě narazila do auta. No ano, ano, málem ti narazila do auta. No ale každopádně teď máme novýho závodňáka a my připravujeme, že bychom příští rok udělali nějaký speciální jako meeting pro lidi, co už byli v výměně. Mm-hmm. A na to jsem zvědavý, až se v tom projedeš, co na to řekneš, protože to je strašný peklo proti tomu. Je to horší ještě. To je strašný. Takže to můžu taky někam to. A tohle už ani nikam nepošleš, protože to fakt drží brutálně stopu. Chová se to jak motokára, protože je celý to auto vlastně stvořený na závody. Schválně. Takže uvidí, podrž mi pivo, že? Podrž mi pivo. Předvedu, co jsi ještě neviděl. Ty. No a poslední ten jako zážitek jednoznačně byl Míra Hejda, který mi vlastně jako jedinej ty a Míra Hejda mě dovezli dárek do pořadu, tak on mě dovez dárek, že od kluku z auta super tam vytáhl úplně nesmysl Hurakán Evo a dovezl mi ho, to je teď vlastně poslední díl. Když to natáčíme tohleto? Aha. Když to teď natáčíme, ale až to vydáte, tak to vlastně už bude několikátý díl, jasně. Ale dneska je to poslední díl, a to je s Mírou Hejdou a ten právě dovezl Hurakán Evo. Udělal si ze mě srandu, že vlastně přijel jakoby jiným autem, ale v pozadí
ne naším pozadí, ale v pozadí tam někde vzadu stál prostě černý, dodávka. Stála tam dodávka s Blackem a v něm byla naparkovaný Evo a přijela ta dodávka prostě. Mm-hmm. Je to na YouTube, koupněte si na ty pecky. Já jsem to zatím viděl na Instagramu, že jsi tam měl právě to Lambo a že jsi tam něco právě vyprávěli o autech. Dovezl, no je to velká zajímavost, mm-hmm. je jich fakt málo těch aut, tak s tím jsem mohl jezdit jakkoliv. Samozřejmě tam byl velký respekt, tak to byl pro mě takový velký zážitek. Ne vždycky je člověk obdarován. Uh-huh. Já jsem zrovna takový, že spíš daruju, než dostávám. Takže to bylo pro mě velice příjemný, že jsem takhle dostal prostě v pořadu něco, co jsem ale fakt jako ani ve snu nečekal. Obzvlášť tím, že když to doveze ta dodávka, je to obrovský vozík, že jo, a najednou se otevře a teď ty krásu. A říkal jsem si, a to jsem dostal jako na furt? Ne. Ale přál jsem si to, že? Ale... To by byl hodně štědrej teda, Míra. Mohl by. Tak my se ho pozvem taky. A klidně dvě, Míro, prosím tě. Doveze vám angličáky. Já si myslím, no, že se tady vystavíme na poličku. Jo. Když už jsme teda nakousli, jak jsem tam měl tu nehodu, tak měl jsi třeba někdy nějaký strach, že na tom okruhu se ti někdo vybourá? Nebo kromě mě, jestli tam bylo taky nějaký tele, který prostě tam nejelo úplně ukázkově a myslel si, ty vole, hele, nevím, jestli to nechci stopnout. Hele, když začínal ten pořad, tak my jsme měli v plánu, že to auto, který bude půjčený, tak zároveň pojede ten závod, což se vlastně v prvních šesti dílech dělo. Tamhle se směje žena, protože ví, jaký jsme s tím měli nesmysly. To bych nejel, ty vole. No a oni s tím opravdu jeli. My jsme to měli domluvený s BMW, importérem, on nám půjčoval bavoráky. Problém ale byl, že jsme naráželi na to, že za prvý bezpečnost, za druhý trať jsme tehdy měli hroznou, to byla prostě první nějaký pokus, jestli to lidi vůbec budou chtít a budou to sledovat. Tak jsme to měli v nějakým areálu zámku, kde to bylo fakt jako hodně nebezpečný, no a to jsme teda zjistili až pak, ne, že bychom dopředu připravili nebezpečnou trať, nicméně zjistili jsme to až pak, že je to fakt nebezpečný těm lidem dát jejich pravý auta, a nebo respektive regulární auta z cest, no a ti jezdili, další pak byl problém, že vlastně X5 se nedala porovnávat časově s Mini Cooperem a Mini Cooper se nedal porovnávat časově s M6, protože jsme tam měli všechno takovýhle X5M, X3M, všechno rozdílný auta a nešlo s nima domluvit, aby jsme měli jedno. To je pravda, jo, teď mi to došlo. Ty si to pamatuješ, protože to byly úplně první díly, a od toho jsme pak museli upustit. Tam byl hlavně ten průjezd, že jo, tím úzkým... Přesně tak. Nějakým něčím. Takže my jsme nakonec... Ono najít i prostor nebylo jednoduché. My jsme nakonec našli v Bělé, tam se o to stará taková strašně šikovná slečna, která vlastně nám poskytuje ty prostory tam a naštěstí tím, že jsme to nějak vyprofilovali, tak dneska už nemám obavy. Těch prvních šest dílů jsme už pod tím šestým díle říkali, budeme muset to vymyslet jinak. No a napadlo nás právě, že seženeme závodní auto, uděláme si svůj okruh a ten člověk pojede na tom okruhu čas. Bude to fér, že má furt, všichni mají stejný auto, jede stejně, je to stejný okruh. My jsme si označili místa, aby jsme vždycky tu zatáčku všechno měli stejný. A tolik nevadí, když ho náhodou nabouráte. A tolik fakt nevadí a to je fakt pravda. Ale já vím, my to udělal. Jo, v pohodě. Počkej, tě ještě vystavím fakturu, ty. No, proto jsme to takhle udělali, že i ten člověk nemá tu brzdu v sobě, že najednou jede půjčeným Ferrarim a i kdyby to byla sebehezčí trať na mostě, tak prostě ten člověk nikdy nepojede kudlu. No ale ne, když je to tohle, seš upnutej ve skořepinový sedačce, máš prostě tříboďák, seš fakt vybavený, to auto je kompletně osazený hasičákama vším a vidíš to tam všechno opticky, že je to fakt jako závodní auto, tak najednou tě opadne takovej ten pocit toho nebezpečí, což je dobře. Je fakt, že já jsem se ani nebál, že bych se převrátil s tím autem. A říkám, tak bych se převrátil, tak by to bylo dobrý do videa. To by ani, právě to je geniální, že by to nešlo za prvý. My jsme to auto
první i teďka to druhý nově postavený, co máme, tak jsme ho vždycky nechali testovat závodním jezdcem na té trati, aby to dostal do absolutní hrany. To, že sjedete z cesty a vyjedete do pole, to je jako nic, ale nám šlo hlavně o to, aby tam nebyla možnost, že by se to třeba převrátilo. Zbytečně je to pak stres i pro toho ale měl hosta. Ale měl jsem pocit, že se to tam v nějakých jako momentech úplně, jako jsem si říkal, jo, tyhle... nahýbá se to, no. Ale nikdy by se to nepřevrátilo, protože on to fakt dostane. Aby si to dokázal představit, když jste jezdili tu trať třeba plácám teď za 43, tak on jezdil s tím stejným autem třeba za 36, za 35. Jo, takhle. A fakt to dostal do absolutního nesmyslu. Teď jsme ještě přidělali vlastně šotolinovou cestu, že s tím autem vletíš z té závodní trati do šotoliny a jedeš vlastně chvíli jako klasický takový rally, jak kdyby, a vracíš se zpátky na cestu, proto říkám, že bude super, když bys příští rok přišel, aby si to vyzkoušel. No, ale musím zase poslední jet, protože já vám zničím. Ne, tohle fakt už, tohle už není jak. A co protože to auto? To je to, prosím tě, Peugeot, jo, a je upravený takovýma dvouma klukama, který jezdili závody s tím a pak se ho zbavovali, tak my jsme ho koupili, domluvili jsme se s Karlem z Ahify, že to jakoby dáme do toho pořadu, že to je dobrý jako nápad prostě mít svoje auto jako profi. Tak jsme to udělali a bylo to nejlepší rozhodnutí, protože zaprvé úplně jinak to zní než klasický Twingo. Předtím jsem měl Renault Twingo, který byl jenom se skořepinovými sedačkama, ale úprava motoru žádná. Tady je na tom motoru zhruba za 200 tisíc úpravy, je tam asi za 200 tisíc podvozek, takže už jako to auto fakt nějakým způsobem odpovídá tomu fakt závodnímu stylu. Je tam převodovka jinak, je tam hydro už ručka, takže se s tím fakt dá jako jet nesmysl. No a my to obouváme ještě navíc na opravdu závodní gumy, které jsou z autokrosu, takže to auto fakt geniálně sedí, dobře funguje i na té šotolině a vytváříme tomu hostovi fakt dobrý zážitek. Jako musím na rovinu říct, že všichni hosti, co byli u nás, kteří třeba milujou auta, tak po každý na začátku jsou jak kdyby trochu nervózní, pak přijde ta výměna, projedou se novým autem, pak přijde to závodění a tam odsaď nechcou nikdy jít. Že řeknou, to byl můj nejlepší zážitek, který jste mi kdy kluci dali z jakýchkoliv pořadů, který jsem kdy byl. Protože si fakt můžu jakoby zazávodit. Jo, teď mají nehořlavý, že jo, ještě ty masky, všechno, teď jsme koupili nový helmy, že už jsou tam ty Sparka, ty kvalitní fakt jako profi helmy, takže fakt ten člověk dostane jako zážitek, který je pro ně už nezapomenutelný a to jsem rád, že ten pořad předává, že to je zase něco trošku jinýho než klasický pořady, na který jsou lidi zvyklí. No. No, co by mě zajímalo, jak vás vůbec napadlo, jak jste dělali Jirkovi Královi tu tajnou přeměnu, ano. Tak jak vás vůbec napadlo a máte v plánu v tom pokračovat dělat nějaké celebrity takhle auto? My bychom to chtěli na rovinu, ale narážíme zase znova na to, že je to o těch penězích. Já mám tamhle klíčky, tak já pak půjdu na oběd. Jo. Narážíme na to, že je to zase o těch penězích, že prostě dávat úplně jako dárky v takovýchhle horentních sumách prostě není možný. Tehda, a vy jste to teda platili Jirkovi? To chci říct. Jirka nás oslovil, že chce od nás vytunit auto. Bylo to v době, kdy jsme vlastně nějakým způsobem trajdali s Kolou. On do toho byl taky nějak, myslím, tehda zapojený, ať teď nelžu, už nevím úplně přesně. Oni tehda od nás chtěli pro jednu společnost pro transfer jako balíků, chtěli pro nás vytunit 3 dodávky jakoby od nás jako od firmy. Takže to byl můj první kontakt s Jirkou, že vlastně my jsme tam přišli a Petr a Jirka tam na nás čekali a my jsme šli na schůzku vyloženě, že nás chtějí, aby jsme udělali 3 topové dodávky vytuněný, že oni si to budou točit. Přišel COVID. Jasně. Takže to bylo jako dokonalý. Nicméně, když jsme to začali celý tvořit, tenhle nápad, začali jsme to nějak designovat a vymýšlet, tak přišel Jirka s tím, že by chtěl od nás vytunit svoji 440 Bavoráka a nachomejtl se nápad, že já jsem mu říkal, hele, pojďme se domluvit tak, že půjdeš do výměny aut k nám, a uděláme to tak, že ty si zaplatíš jako materiál, my ti dáme zdarma práci, ale vydržíš týden, půjčíme ti nějaký auto, budeš ho mít týden, takže my jsme tehdy, to byla jedna z výjimek výměny, jinak to je vždycky jednodenní věc, že jsme mu půjčili auto na celý týden, on si na GoPro točil různý záběry, vtipy a tak dál,
My jsme pak z toho něco použili, ale jako ten hlavní točící den vlastně probíhal až v ten den, kdy se mu to tunilo. On opravdu nevěděl, jak to bude vypadat. Opravdu nevěděl. Mm-hmm. Jediný co, tak mi řekl prostě, OK, dej mi práci zadarmo, já si zaplatím materiál a uděláme to jako ještě hype toho dílu. No a byl to hype kráva. Byl to hype jako prase na rovinu, kdyby se to takhle dalo dělat v každém díle, což by bez problému šlo, tak by to bylo super, kdyby, já nevím, tady byla firma, která dodává díly třeba na auta a šli by do toho, tak by to vlastně bylo geniální, že by se vždycky dal ještě udělat jako nějaký prezent tomu zákazníkovi na tom autě. Nicméně, my jsme to teda za týden měli hotový, což teda byl dost jako smrtonostný termín. Točili jsme to všechno, no a vlastně jsme to Jirkovi dovezli na konec té výměny, což bylo ještě na tom zámku, což mě docela mrzí, protože by vlastně dneska docela ocenil, si myslím, kdyby si mohl zazávodit fakt jakože se závodním autem. Nicméně on to fakt do poslední chvíle nevěděl a my jsme i před tím natáčením to udělali tak, aby on se opravdu otočil na poslední chvíli, aby to auto viděl, aby tam byly ty reální reakce a byl z toho, on ode mě nechtěl, on si to fakt a mohl chtít, nechtěl ode mě ani fotky v průběhu úprav. Jasně. Jenom jsem s ním lehce něco konzultoval, ale z toho nemohl ani poznat, jako o co jde. Mm-hmm. Takže on to fakt viděl poprvý až tam a i to, jak jsme to vlastně posunuli výkonově a všechno, co jsme s tím všechno udělali, tak je spokojený, je s tím autem doteď a jezdí za mnou z Prahy na klasický servis. On je dost specifický Jirka v tom, že když už s někým spolupracuje, což je věc, kterou dělám já úplně stejně, tak si ty lidi prostě drží kolem sebe, což si myslím, že je dost důležitá věc. Radši mít méně lidí, ale mít tu stoprocentnost a vědět. On říká, hele, já vím, že by mě to nikdo takhle nevyservisoval prostě v Praze, já to budu mít od tebe profi a jezdí fakt za náma, vždycky si dáme 4 hoďky kafe, kecáme o projektech, o věcech, jak by se mohly dělat, nedělat, protože on je dost silný idea maker i právě pro ten show park s tím bráchou, to, co oni dělají, je taky super. Takže my se vždycky pokecáme, auto se vyservisuje, sedá, jede domů, takže máme ten vztah jako nastavený ještě i právě takhle post dílu, který vznikl, že vlastně pracujeme a děláme pro ně věci. On je mimochodem ten, který nás non-stop láme, aby jsme udělali v Praze pobočku Egmontu, což by je... Bylo by to zajímavý, ale je to na rovinu neuhlídatelný. Jako já jsem pod tím přemýšlel několikrát, že mít tam nějakou detailerskou firmu prostě s jedným zvedákem, s kvalitníma produktama, dobře to dělat, protože vždycky říkám, že kdyby servisy dělali svoji práci, jak mají, tak bychom my neměli práci, protože my všeobecně děláme, samozřejmě taky nejsme nesmrtelní, častokrát se nám stane, že prostě odjede od nás auto, zákazník třeba není úplně spokojený, protože se něco vysomlilo, protože jsou to starý auta, tak taky člověk musí bojovat v té konkurenci, ale říkám, že bychom neměli práci, kdyby servisáci odváděli svoji práci tak, jak mají, ale prostě je problém, že se všechno odbyde, nedělá se to dokonale, nedělá se to poctivě a on mě říkal, pojď to udělat v Praze, já o nikom nevím, kdo by to takhle dělal, prostě hezky, designově všechno, samozřejmě já teda vím, ale on to asi nesleduje, tam je ten Karel Nefe, že jo? Ten je prostě super, ten s ním točí ten, teď mě to vypadlo, Ment. Tak ti spolu točí, ten dělá taky kvalitní práci. Ono by se to dalo najít, ale mně se prostě do té Prahy nechce, protože bych už nikdy nedokázal kontrolovat tu kvalitu. Buď bych byl tam, anebo bych byl u nás. A když dáte jakýhokoliv vedoucího, tak prostě nikdy to nebude jeho a nikdy nebude ty věci dělat tak srdcem a tak prostě, aby já vždycky se snažím ty auta předávat tak, jak kdybych si je sám šel převzít. Což je někdy dost nákladný finančně, ale ve výsledku, když je to dobře odvedený, tak ty lidi jsou pak šťastný. Když máme oba dva stejnou tu ideu, to znamená zákazník chce mít nejkvalitnější a nejhezčí auto a dá nám ty volné ruce, tak jsme obě dvě strany spokojený a pak to funguje. No. Já se pamatuju, že když právě i s váma vyšel díl v Ukaškáru a takhle, tak jsem si řekl, Egmont Garáž to vůbec neznám a v té době mě bavily právě jakoby auta, tak jsem úplně sjel úplně všechny vaše videa, co jste měli na YouTube. To jsem fakt jel hodně hodin denně v kuse. A pak jsem si úplně říkal, ty oni vlastně to dělali Auto Explovi, tady Jirkovi to dělají. Říkám, já chci taky úplně.
A pak právě ani nevím, jestli vy, mě nebo já vás ohledně oslovení na právě na tu výměnu aut. Já si myslím, kámo, že tehda jsem psal já tobě. A já jsem z toho byl mega nadšený. A ty jsi mi napsal strašně hezkou zprávu, že tě to mega nadchlo, že jsi vlastně si to přál. Aha. A že jsi chtěl být v tom pořadu. A to je taky vtipný, jak někteří lidi píšou, do kterých bych to člověk ani neřekl, a některý nenapíšou a pak jsou šťastní, že jim jako napíšete. Aha. Ale já jsem to tak nějak vnímal, protože ty s nám kdysi úplně ze startu okomentoval nějaký video, aha, že se ti to líbilo něco. Jo, jo. Já jsem si říkal, toho musím pozvat, protože není nic hezčího, než když se spojí ty dvě věci, že ten člověk to má rád a jde do toho rád. Toho se vždycky bojím, aby to někdy nedopadlo do té fáze, že budete zvát nějakého hosta, který tam jde jako z donucení. Jasně. Což se v té televizi chvíli jako dělo. To se nám stalo taky několikrát. Právě myslím, že s Liborem Boučkem. Tak no. Když jsme natáčeli Hrajeme s Alim, no, tak vyloženě nevím, jestli Libor má ve smlouvě, nebo tehdy měl ve smlouvě, že prostě jako, že tam je asi zaměstnaný v nějakých pořadech, že tam prostě musí jako ohledně PR-ka ano. a marketingu chodit do nějakých show. Jasně. A vím, že u nás byl právě v show a tam na něm bylo vidět, že tam nechce být vyloženě. Je to hrozný, ale pak řekni. Aha. S tím ale se on nedá jako pracovat. Vzal, on to vzal jako profík, ale když se zaply kamery. A tam to ještě jako Martin Rota, tak to no. tam ještě vyšperkovalo předtím, že se ptal Libora Boučka, kdo to je. Vyloženě si sednul k Liborovi Boučky a vy jste jako kdo? A Libor se strašně nasral. A já jsem mu říkal, vole, to je Libor Bouček, to je jeden z nejznámějších moderátorů, ne-li nejznámější v České republice s Leošem Marešem. A on, já nevím, já to nesleduju. A Libor Bouček se na něj nasral úplně. Já, když si někoho pozvu do pořadu, tak si o něm vždycky zjistím nějaký věci, kdo to je. A dál se s ním nebavil. A pak byl hrozně nasraný právě, když jsme to dotočili. No. Libor je taky svojský, ale je to super, jo, já věřím. Super člověk. My jsme spolu prožili pár nějakých akcí, prostě vtipných ještě vlastně z dob, kdy jsme hodně jezdili do Prahy za starým Soukupem, za Ondřejem Soukupem, starý, mladej, to je hrozný tohle říkat, ale za Ondrou Soukupem, když jsme jezdili, tak jsme s ním a s Prachařem prožili takový akce, že jako oni jsou fakt, toto je super parta, protože oni se nejvíc obklopujou Prachař a Bouček, který Libor. Kuba. Starý, nebo tátu jeho, no, tátu jeho neznám, Iliu už vůbec. Trantumberg. Trantumberka znám, no to je pravda. No tak to bylo jako, on je fakt jako super, ale máš pravdu, že pamatuju si, když do prvního dílu si to chtěl jako sám přijít, jako dělat nějakou korekci, jak chce, aby ten pořad, nebo ten díl vypadal, tak si pamatuju, že i tam byl hodně náročný. Na to, že jsme kamarádi, že se známe, tak byl hodně náročný. A ono to na jednu stranu je správně, protože on táhne fakt hodně těch pořadů a dělá jako kvalitní práci a ono přeci jenom moderovat takhle hodně věcí a akcí. Ono to není jednoduché, já si myslím, že z toho to člověk má i svůj stres, je to přirozený a pak i selektuje, s kým se baví, jak se baví a tak dál a tak dál. Takže dokážu si představit, že vám to nechal sežrat. Nechal. Protože když je fakt člověk, který nechce moc jít, což jsem měl já od Michala Suchanka, ale na rovinu to stejný, protože on tehda vlastně se znal s Matějem, který mu pomáhal dělat ten kulendář, což bylo vlastně jak kdyby v uvozovkách návrat tele. To bylo na streamu, ne? Přesně, na to jsem koukal. Taky. Nekecej. Jo, jo. No, tak on nám z toho vykládal spousta příběhů. No a právě Michal a jak se propojili vlastně s Matějem, protože Matěj mu pomáhal to dostat mezi ty mladý a oni chtěli v uvozovkách kdyby návrat lehkýho tele, že mají ten kulendář, tak to tam dělali vlastně s Richardem. Jo, že? Jo, já jsem na to koukal. No a tam se s ním poznal Matěj, no a Matěj mu říká, hele, musíš do výměny, prostě je to super, je to s Ezím, je sranda, prostě pojď to zkusit. Mm-hmm. A on tam jel jako vyloženě, protože to slíbil tomu Matějovi. Jasně. Takže jakoby tebe si dneska vychovám, tak to začínalo fakt jako skvěle. On úplně, tohle nebudu dělat, tady to mi nedali to. A pak se to celý tak nějak rozpustilo, ten stres. Já si myslím, že když člověk se z toho nepodělá a je v pohodě, tak dlouhodobě pak ta druhá strana to už nevydrží jako, no, jasně. Víš, bejt jako protivná,
Takže my už jsme pak měli najednou pohodu a říkám, nakonec to dopadlo tak, že přijel za náma, čistili jsme mu auto a je šťastný a píšeme si prostě sem tam občas něco o politice, občas něco o tom, ale tak jako máme srandu. No. Mm-hmm. Je to jasně, tak to je super. Někdy ještě, to tak bývá. No, ještě než se dostaneme k hudbě, ano. Co tady taky něco máme, tak jenom jsem chtěl okrajově jako se ještě zmínit, vlastně my jsme to tady už nakousli, toho Colina, vlastně ano. To auto pro tu Coca-Colu, mm-hmm. Tak jaký to vůbec jako bylo, jestli vás oslovili nebo vy jste měli ten nápad? Ono totiž důležitý strašně je říct, ať to zní jakkoliv, že mě vlastně dělá už nějakých 8 let manažera Matěj Kretík. Mm-hmm. A ten vždycky přišel s těmahle crazy prostě nápadama a věcma, protože on je taková moje pravá ruka do té Prahy, že tím, že já jsem na té Moravě a on je v té Praze, tak tam samozřejmě se střetává úplně s jinýma firmama, projektama a tak dál. A Matěj přišel a říká, hele, já dělám pro Kolu už dlouho, různý projekty, to tam tehda ještě byla Zuzka Kadlecová, taky úplně super, prostě ženská, s kterou se dalo vycházet a mm-hmm. domlouvat, prostě cokoliv, byla otevřená spousta věcem a díky vlastně ní a Matějovi se to posunulo do takovýchhle nesmyslů, že vznikl Colin. No a když to tak vemu jako rychlým průřezem, tak přišel Matěj, říká, že chce, aby jsme udělali Colina. Mm-hmm. My jsme na to měli na začátku. Takhle, kdo by nevěděl, o co jde, tak je to vlastně ano. Takový ten hippiesácký Volkswagen, ta dodávka. T2, transportér od Volkswagenu, kterou prostě přišel za mnou jako Matěj s Kolou, mm-hmm. že chtějí, aby jsme postavili auto, který bude brázdit jak Českou republiku, tak Slovenskou a zároveň bude v reklamách. Mm-hmm. My jsme na to měli mít nějaký 3/4 rok asi nebo rok na to, mm-hmm. aby jsme to celý zrenovovali, jenže v momentě, kdy se sehnal Colin, tehdejší ještě bílá, oprejskaná, zrezavělá dodávka T2 v Německu, tak přišla Kola s tím, že se jim povedlo tehda dvakrát zlatou Ester Ledeckou, uh-huh. že se jim povedlo zařídit, že by byla v reklamě s Colinem uh-huh. a tehda ještě s Emou Drobnou dohromady pro nějakou kampaň prostě do televize. A jestli by bylo možné to stihnout za 34 dní. Z roku na 34 dní? Z tři čtvrtě roku na 30, jeden měsíc. Ty na 34 vole. Dní. My asi jsme, ne pracovník, že? Prosím? Asi ne pracovník dní, kalendářní. Prostě byly všechny dny, které kámo, byly to dny, které všechny si dokážeš sečíst, včetně nocí a dní. A my, protože jsme tehda to brali jako výzvu, tak zcela na rovinu, tak jsme řekli prostě OK, my to uděláme. Takže v té době, kdy nám to oznámili, už teda bylo auto, mm-hmm. což bylo dobře, protože to ještě jako zhánět vlastně. Auto v tomhle čase. Bylo auto, ale prostě z projektu, který měl být pomalej, mělo se všechno prostě hezky udělat, tak z toho vzniklo 32 dní, 34, ale týden před předáním do reklamy nám oznámili, že Ester nakonec nemůže točit v ty datumy, který má a že to potřebují ještě o 2 dny dříve. Mm-hmm. Proto to teda nakonec skončilo na 32 dnech s tím, že my jsme za těch 32 dní to auto nějakým způsobem dostali do stavu, že prostě vypadalo na reklamě hezky a mělo se pak dál nějakým způsobem doladit, aby vypadalo ještě líp. Jenže, když se dotočila reklama, tak s tím byl obrovský boom. Samozřejmě to byla nová věc, která pak se snažili ostatní značky trochu vykrádat ten nápad, který se nám podařilo vlastně nějakým způsobem ucelit. Tak pak si vzpomínám, že ještě jedna energetická firma, co dělá energetiáky, nám volala, chtěli od nás auto. Pak přišel jakoby covid, takže vlastně auto sice bylo, ale projekt se nemohl dostavit, takže si auto odvezli, protože to nedopadlo, ale ať tehda nespadl covid, tak si myslím, že do dnešního dne my jsme furt dělali firmám nějaký podobný projekty, protože není to copyright ničeho, je to prostě super mít designový auto, který nějakým způsobem dělá image vaší značce. My jsme tehda měli i na sekt jeden poptávku, že chtěli postavit dodávku, takže se to najednou začalo kupit, ale jak přišel právě ten covid a všechny show a akce a všechno se vydilitovalo, tak to prostě šlo do kopru. No ale ten Colin, ten prostě zůstal až do toho covidu, ještě kousek přes covid a my jsme s ním prožili fakt, protože potom po té reklamě najednou přišlo to, že teda
se řeklo, že s tím budou jezdit ti influenceri a že budou... Ty jsi tam byl nebo ne? Ne. Ty jsi nedostal. Já jsem tam měl být v té kole. Jo, vážně? Já jsem s ním byl v kontaktu, my jsme to dneska řešili. Uh-huh. A já jsem s ním byl v komunikaci a pak mi napsali, že bohužel ne, že jsem před rokem a půl přidal fotku z Pepsi. Jo, no. Takže... To se hodně řešilo, to je prostě pravda. To bylo jako detaily, no. Takže... Já jsem teda tam nebyl, protože kolu nepiju, ale... Takže no. Tak. Jak to bylo s tím, jak to udělal ten Ronaldo, že jo, jak odtáhl takhle tu kolu do boku a vytáhl vodu. Holy water. No, tak něco takového. No, takže pak jezdili ti influenceri, takže my jsme to auto, jak kdyby v uvozovkách lepili po celou tu dobu, že vždycky. Měsíc jsme non-stop jezdili s influencerama jako doprovodný vozidlo, protože to auto prostě není jako zvyklý najet prostě, já nevím, dejme tomu 1000 kilometrů v kuse. Jste opravovali, jo, nebo něco? Takže se to furt takovým nějakým způsobem muselo opravovat, být tam jako safe car. Jo. Protože tehdy jsme se potkali, že jo, poprvý. Mělo to obrovský zážitkový takovej, jak bych to řekl, extrakt emocí, protože my jsme se potkávali vlastně s tehdejšíma top high class influencerama a skoro se všema. Se všema. Skoro se všema. Ten nejlepší tam nebyl. Ano. To jsem byl já. To byl Gogo. Ne, takže my jsme, no ten tam byl taky, do ale my jsme zrovna ten den, protože já jsem ještě v té době udělal takovou věc, že jsem se ještě jakoby nechal nakecat od Matěje, ať ještě dronuju. Každý ty videa, protože vždycky vycházelo jedno video s každým tím, takže já jsem ještě jezdil s dronem, s tím autem, ještě jsem dronoval, pak jsem dvakrát zapomněl dron. To byl nejhorší příběh. Hoši, prostě si představte, přijedete na Slovensko, je tam Lucy Puk z Patra Bene a... Já se musím na to odvážit to říct. Je tam Lucy Puk z Patra Bene a píše mi, ano, to jsou dvě influencerky, a píše mi Matěj, říká mi, nezapomněl jsi, prosím tě, tu kvadru je tam potřeba nadronit, prostě jsou to jako influenceri ze Slovenska, nemáme jich moc, nesmí si to podělat. A já jsem tu kvadru zapomněl v jiném autě. Takže jsem tam tu kvadru neměl, hoši, a teď poslouchejte, co jsem udělal. Já jsem si fakt... že to bude fungovat. A ono to nefungovalo. Já jsem nevěděl v té době, že Lucy Puk dělá tak brutální videa a že prostě jako rozumí natáčení. Já jsem prostě v té době nevěděl, že z té dvě influencerky prostě jako rozumějí těmhle věcem. Si, a že pipiny, se sebe tam se dělám úplně tyhle. Nejvíc profi kreténa světa prostě. Já jsem, tam byl most v tom místě, kde jsme měli točit. Já jsem pod ten most naparkoval kolina, jo, a vzal jsem optiku, kterou tam měl flash. Aha. To byl kameraman, který to točil, a tu optiku jsem obvázal šňurou a z toho mostu jsem to pouštěl na ty šňuře dolů k tomu kolinovi, který byl zaparkovaný pod tím mostem, a zase to vytáhoval na ty šňuře nahoru a ty holky na mě takhle koukali. Takhle koukali ty holky úplně, jak ty psi, víš, jak jim řekneš něco divného, a on takhle nahne tu hlavu. Takhle koukali a úplně nevěděli, co dělám, a já tam takhle spouštěl tu šňůru a vytahoval nahoru. A teď si dáme psele. Takhle jsem to rozhoupával a ta optika se takhle vždycky otočila, že ho na ty šňůře. Tak jsem pak řešil, ty krávo, já mám úplný bolesti z toho. Nemáte někdo jsem... 15 metrovou tyč, aby se mi to nehlupalo. Pak jsem normálně řešil, jak ho uvázat ještě líp. Naštěstí už odjel jakoby flash a mi tam ta optika jenom zůstala, že jo, který to naštěstí neviděl, protože já bych byl za úplnýho, ale úplnýho debila. A teď jsem vyřešil, že jsem to jako chytl celý ten foťák prostě, aby se neotáčel. Aha. A znova se s tím takhle houpal a vytahoval to. A teď si představte, že jsem to stahl všechno z toho do kompu a poslal jsem to Matějovi a tomu týmu, který to stříhal. A prostě druhý den. No. Prostě jedeš takhle v autě a přichází ti SMSka od Matěje a tam Matěj píše, tak to jsi úplně posral, ty kreténe, ne? A já mu píšu, máš s něčím problém nebo tak, a on co to má do prdele bejt, to nejsou žádný letecký záměry. Naopak se na šňuře takhle lítala optika, ty vole. A tak
poradil si zvědě, jako použilo to byl, se to. To je originalita, jako. Jestli se to použilo, možná tak pro interní vysmátí se, ty vole, a šikanu. Silvestrovský speciál. To ještě, to by mě ještě zajímalo vážně, hodně, kde ty videa jsou, protože já bych chtěl vidět, jak se prostě protáčí ta kamera, že jo, jak nedrží rovně, no, prostě brutál, no, jako nejhorší věc tohle z toho, že jsem se fakt snažil jako dronit na provaze s optikou, tak to vám jenom chci říct, jestli jste to kdokoliv z vás neskoušeli ještě a máte to v plánu, už nemusíte, udělal jsem to za vás. Je nejde, to... jo, přesně. Ty vole. Ach, jo. No tak to byl Colin. Ty vole. A Colina nám taky zlikvidoval covid. No. A to auto oni to... je, nebo? Hele, bylo zaparkovaný u nás, vlastně my jsme dělali jim kompletně jako servis, parking toho auta a všechny tady tyhle ty věci. A pak jak přišel covid, tak to bylo u nás zaparkovaný ještě asi, já nevím, 6 měsíců. Nedostalo se ani k tomu, aby se to auto teda jako definitivně finálně dodělalo, protože na rovinu na to, aby jezdilo a aby plnilo nějaký optický design, nikdo nechodil s kamerou a nezabíral, jakoby, chápeš, zblízka. My jsme na tom dělali celolak, ale bylo to takový jako šitý horkou jehlou. Prostě to bylo tehda tak, aby to bylo, aby to bylo prostě pěkný. Tak to splnilo svůj účel. Jo. A na těch záběrech, tím, že to bylo nabarvené, to vždycky vypadalo prostě krásně. Jo? Asi to nebylo úplně, abyste s tím jeli na veteránistický sraz a dostali za to 5 hvězdiček z 5, ale šlo o to, že to splnilo ten marketingový stav, který na rovinu dokonce to vyhrálo nějakou sochu, nebo nevím, co to bylo, nějaký křišťál, že jako nejúspěšnější reklama Evropy v nějaký kategorii. To tehdy mě ještě Zuzka psala, že jako nám gratuluje, že vlastně se nám jako povedlo udělat prostě neuvěřitelnou reklamu a měli jsme cestovat, už to bylo domluvený, ale znova říkám, pořád to budu říkat, protože to nenávidím, že přišel ten covid. Měli jsme být v Japonsku s tím, mělo se do toho dávat úplně jiný motor, úplně jiná elektronika, všechno jsme měli na to připravený, že to uděláme. A mělo se jezdit s tím po Japonsku, úplně vlastně ve stejným nějakým stylu, že ale ne s japonskýma influencerama, ale měli jet odsaď. Jo. Čeští influenceri v tom autě, ještě s jedným stejným autem, který by se rychle postavilo jako doprovodný, aby se mohla vozit technika a zároveň to pokrývat jako záběrama i z druhé dodávky a druhá, že by jela a ta první, že by dělala jako jenom ty obrazy a takové věci. Mělo se s tím jet na nějaký veletrh nejúspěšnějších reklam Coca-Coli v Japonsku, tak oni měli nějakou akci, že tam měli prostě... jak bych to řekl, show všech nejúspěšnějších reklam z celého světa. No a měl tam být právě stát tam Colin a měl tam dojet s těma influencerama, takže to se celý tehdy plánovalo, no a říkám, dal nám do toho vidle, do všeho. COVID toho zničil hodně, no, těch bohužel, ne. Ale s tím už nic neuděláme, musíme jít dál. A musíme to zvládnout, musím říct, že ještě to má dojezdy. Je to náročný, protože my jsme tu firmu vlastně rozjížděli v období. My jsme to měli v plánu, že to bude spíš jenom taková jako dílna pro nás, na naše projekty, který budeme pak prodávat. A my, když jsme tu firmu rozjížděli, tak vlastně nám do toho hodil, říká se, že zdravá firma by měla růst 5 let, tak my jsme vlastně rostli 3 a přišel covid. Takže my jsme předtím sice dělali, ale nikdy to nebylo Egmont, byly to prostě garáže s různýma lidma, že jsme tam něco dělali tam. A když jsme tohle postavili, tak prostě nám do toho hodil covid vidle, takže my teď teprve jsme dodělali servis. Teď jsme ho oficiálně otevřeli pro lidi, protože předtím jsme byli projektová dílna. Aha. Dělali jsme projekty, měli jsme v plánu u toho jenom zůstat, ale říkám, prostě přišel covid, takže spousta těch aktivit, které bychom dodnes řešili, dodnes by se jezdilo s kolou, protože to byl nevyčerpatelný content, který se mohl neustále upgradeovat. Kapely si s tím točili klipy a tak dále. To je pravda, a tak dále. No. Ne, to fakt fungovalo. No, to víš co, tehdy, že jo, ten Pauli Garant vlastně s ním natočil tu pro kolu, ten track a tak dále, a tak dále. Takže to by bylo fakt nevyčerpatelný. Teďka s tím vlastně fotí kluci z Miraje, že jo, mají s tím taky nějaký plány. Jo. Ale už není u nás. Colin se odvezl po 6 měsících covidu prostě od nás pryč, svěřil se nějaké jiné firmě a ta se o to stará. Pardon, já už jsem jak duchoci, že musím zapíjet. Kašel. A co hemeroidy? Jo, to určitě. Všechno je spojený s hemeroidama. Já myslím s covidem ještě. Jo, no. No a
A to vlastně tomu hodilo vidle, takže my teprv ještě, jak kdybych řekl, doháníme ty resty, nebo respektive ten nějaký ten zdravý růst, mm-hmm. tím, že se to tady zastavilo. No a aby jsme to neměli jakoby jednoduchý, no tak přišel Půťa, mm-hmm. ten nám tady udělal taky dobrou show, takže uvidíme, jakoby chtěli bychom příští rok jako víc do toho bušit, víc dělat ten servis, víc zimu, léto, přezouvání gum a tak dál, ale prostě musí to začít fungovat hlavně ekonomika. No, no jasně. No když se přesuneme teď už zase k té hudbě, ano. Tak vy jste do toho vcelku bušili, vy jste jeli jiný bomby. Ty máš písničku s Benem, Kristovem, s Monikou Bagárovou. Jo. Album vám pomohla křtít Mark Ztracenej, dělali jste písničku pro 50. Jsi se připravil, co? Já. Mám tady pro tebe zápisky. Děkuji. Ne, tak jak to máš teďka ty vůbec s hudbou? Miluju to, uh-huh. bez diskuze, ale pochopil jsem na rovinu, že až pro nějaký jedince v tom nejsou prachy. Uh-huh. To je jedna jako ze zásadních věcí. To byl takovej, bych řekl, asi poslední demotivátor toho všeho. Mm-hmm. Pak samozřejmě nějaký osobní problémy s určitýma lidma, s kterýma jsem prostě pracoval na posledních projektech, který se buď nevydali, anebo nevznikly. Jo. To znamená, že jsem se začal hrozně jakoby brzdit tím, že se furt na něco čekalo a furt se něco mělo dít a nedělo se. Pak jsem vlastně odletěl do Vegas dělat svoji desku k producentovi Nirvány Björnu Thorsudovi. Mm-hmm. Ten tam tehda zavolal bubeníka ze Smashing Pumpkins, který mi vlastně začal nabouchávat celou desku. Začali se dělat tracky. Začal jsem textovat s Flemionem, který byl z The Frog kapely tehdejší, která vlastně byla předskokanem Nirvány a jezdila s nima turné. Mm-hmm. Tak ten mě pomáhal textovat písničky, zároveň textoval i do Nirvány nějaký věci. A to si dělal pro český trh nebo pro zahraničí? Celý příběh je tak, že tenhle stojí za to určitě publikovat, protože si myslím, že se to nestane moc jako lidem. Mm-hmm. Dneska mi přijde, že všeobecně už ti umělci se hodně dostávají ven, mm-hmm. ale v době, kdy jsem to dělal já, bavíme se o době 10 let zpátky, mm-hmm. dejme tomu 8-10, 10 let zpátky, tak Čech, jako který dělal s někým v zahraničí, nebylo moc jako reálný. My jsme tehdy udělali nějakou písničku s Borisem Karlovem, toho zdravím, byl to jediný člověk, který mi fakt jako hodně pomáhal v hudbě. A ještě samozřejmě Ondra Soukup, to bez diskuze. Tak jsme udělali song, on ho poslal Björnovi, mm-hmm. protože Björn s ním kšeftoval s mikrofonama, protože o Borisovi se to málo ví, ale Boris je neuvěřitelný český odborník, řekl bych, že až jakoby světovej na mikrofony. Jo. On je sbírá, má v nich desítky milionů korun prostě a sem tam na těch po portálech, kde se ty mikrofony prodávají, tak se ozývají i jakoby jiný umělci. Mimochodem třeba prodal nebo půjčil mikrofon do nahrávacího studia, na který naspívala Pink svoji známou písničku a pak mu ho zase vrátili zpátky. Jakože fakt má jako špeky mikrofon. Mm-hmm. Jakože bavíme se opravdu o top mikrofonech světa. No a o jeden mikrofon mu projevil zájem právě Björn Thorsud. A oni se dali do řeči spolu. On mu tehdy nějaký mikrofon prodal, nějaký mu nechal opravit něco a Björn se ho ptá, hele, chtěl bych produkovat nějakou hvězdu tady u nás, on je ve Vegas bydlí. Nemáš někoho, kdo třeba ti přijde, že má světový hlas, prostě dobrý, kdo by jako mi mě mohl bavit a já bych mu udělal prostě desku a mám tady kamarády v rádích, který by to pak hráli a tak dál a mohl by z toho prostě jakoby fakt bejt jako dobrá show. A on tehdy poslal 3 nějaký umělce. Na rovinu mi nikdy neřekl, kdo to byl, aby jsme fakt malej rybník, takže to bylo jako asi zbytečný, aby jsme se nějak mezi sebou dohadovali, kdo dostal přednost, kdo ne. A on si z těch 3 umělců vybral mě a že mi udělá celou desku. Takže jsme odletěli do Vegas. Ve Vegas jsme byli poprvé měsíc, abych se nemýlil. Ano, poprvé jsme byli měsíc a po druhý, myslím, že 14 dní. Mm-hmm.
Začali jsme dělat teda desku, začali tam sedít fakt jako neuvěřitelné věci, že prostě ten Bjorn je jakoby fakt jako, dá se říct, rocková, popová legenda, on dělal i Shineu Twain, tehda dělal fakt jako, on nám pouštěl hity, který dělal, a to fakt jsou hity, dneska si už reálně nevybavím ty známé věci. Ale slyšíš to, ale, znáš ale to, prostě pustíš to a hned víš, jo, že to je prostě totální rádiovka. No a on tam začal právě zvat toho Jimmyho Flemiona z toho The Frog, té kapely, což prostě pro Borise byla, jako by to byli lidi, který on vlastně jako znal, protože tu muziku jako hodně dělal, tady tenhle typ jako hudby, takže on je všechny znal, takže on když najednou slyšel Jimmy Flemion, se ho bude psát texty, se zbláznil úplně, to si všechno foť a toč, no, to je prostě něco neuvěřitelného tohle. A pak najednou přijel ze Smashing Pumpkins bubeník, nahrával tam bubny, všechno. Skončilo to na tom, že jsme udělali asi 3 nebo 4 tracky, který údajně by měl ještě Boris někde mít, což prostě bych chtěl jít jako doživit. Realita je taková, že on umřel. Torsud, a vlastně na tom to všechno, jak kdyby se dá říct, krachlo. On dlouhodobě, mu umřeli první rodiče, takže on se dostal do nějakých depresí a v té době se to stoplo. Pak nám znova psal, že by chtěl, ať přijedeme, že budeme pokračovat. To už jsem byl se svou ženou. A to jsem zase já nějak měl období, že jsem řešil právě firmu a nebo respektive nějaký takový svoje jako věci a toto. No a pak vlastně znova mu umřel druhý rodič, první jeden rodič, pak druhý rodič, pak mu umřeli obě kočky, jako fakt měl takový, on byl na ty kočky navázaný, on neměl vůbec jako nikoho doma, on neměl přítelkyni nikdy nic, protože on když nám vykládal, co s Nirvánou zažili, že litr vodky pili denně, jako na osobu, jo, na těch turnech, prostě to je jako nesmysl, on fakt prožil neuvěřitelné věci, on měl v Dallasu, měl vlastně obrovský 3-patrový studio, který prodal, aby se přestěhoval do Vegas, aby byl blíž rodičům. Tam si udělal znova studio v luxusní vile, ta vila prostě jako nádherný dům to byl, jako na to, že žil fakt jako v luxusní čtvrti ve Vegas. Fakt byl jako kápo, no ale jak mu umřeli ještě ty dvě kočky, jak on se znova dostal do nějaké depresie a prostě umřel, takže jakoby na tom se to stoplo. A v těchhle momentech ještě jakoby My jsme, že jo, já jsem skončil nějakým způsobem se svou kapelou, protože jsme dělali, já nevím, 12 let tu muziku. Jeli jsme s Krištofama turné, jeli jsme s JAR turné a tak nějak jsme cítili, že se to nikam neposouvá. Do toho přišla nabídka od Franty Soukupa, od Jakuba Prachaře, že vlastně chtějí udělat znova kapelu po Nightworkcích a oživit ty Nightworkový tracky, jestli bych nechtěl být frontman. To byl ten Horal? To byl Horal, pak to byl, ono se to nějak měnilo, ty názvy. To byla hrozně hezká etapa, která vypadala, že jakoby vlastně se nějak usadím hudebně, protože tam už to bylo hotový. Kdyby jsme jezdili Nightworkový prostě tracky plus nový tracky, který by se tvořili. Tam to pak taky z určitých důvodů jakoby nedopadlo, takže já jsem dost jakoby na to zanevřel a pak jsem taky reálně zjistil, že pokud nejseš fakt jako number one, což tady prostě hodně lidí si na to hraje, ale nejsou, a pak je tady hodně lidí prostě, který fakt number one jsou a ani to vlastně o nich jako nevíš, že mají fakt ty streamy, fakt to funguje, hodně to mají repeři, těm to šlape všechno, ale takový jakoby solo umělci, který tady brnkaj, mají tady jeden hit, dva maximálně všechno, tak je to spíš takový jako život celý o nějakým, tam mám půjčený auto od nějaký firmy, tamhle mám byt, na který sotva vydělám na nájem, tamhle mě pozvou na nějaký večírek, kde mě doufám natočí Super.cz, aby bylo o mě slyšet aspoň jo, trochu, jasně. Tamhle mě možná, a ten život pro ty lidi, kteří to vidějí, tak to vypadá strašně snově, ale reálně ty lidi jakoby nemají peníze a fakt ti umělci, jsou tady umělci, kteří prostě peníze mají. Nechci nijak specifikovat, kdo to je, kdo není, ale prostě říkám, že spíš jsou tam umělci, kteří se plácají z večírku na večírek, snaží se jakoby někde uklohnit nějakou spolupráci, feed s někým, aby udělali nějaký track, který bude poslouchatelný a budou jeho hrát rádia, když zrovna nenaštve
v rádiovou produkční nebo někoho, aby vlastně ve výsledku ti pak hrál jeden hit, z kterého reálně zjistíš, že jakoby nic nevydělal a chodíš si půjčovat peníze k rodičům. Víš to jako, a to se bavím o příbězích, který jsem jako sledoval vedle sebe. Já jsem nebyl kluk, který by byl z chudý rodiny, mm-hmm. a to musím říct jako férově, že já jsem měl to štěstí, že jsem se pořád měl kam vracet, mm-hmm. ale prostě tihle kluci, když jsem to najednou viděl, že jakoby to všechno o desítkách tisíc, v opučených autech, na leštěné bídě, mm-hmm. v Karlových Varech, tyjo, si tam udělali fotku a pak je bez tak nikam nepustili a jeli, víš, že nechtěl jsem vlastně být skončit takhle. Mm-hmm. Já jsem věděl, že jsem dobře zpívám, protože jsem věděl, že lidi, kteří se mnou pracujou, tak to věděli, ne protože bych si já to sám v sobě namlouval. Jo. A máma mi ráno říkala, ty jsi tak šikovnej, Ezdrášku, ty tak hezky zpíváš. Vždycky jsem jako cítil, že v té komunitě, v které jsem, tak mám jasně danou židli. Mm-hmm. Prostě tohle je top 10 nejlepších zpěváků s 3-oktávovou s rozsahem, prostě nejlíp zpívá, je to genius. Pak, když se mě dostalo té možnosti letět do toho Vegas, tak jsem si přestal jakoby dokazovat věci, že jsem najednou zjistil, že opravdu když si mě vybral takovejhle producent a mohl si vybrat kohokoliv z Ameriky a vybral si mě a řekl prostě to bych chci dělat desku, ty fakt jako geniálně zpíváš, umíš pracovat s hlasem, tak jsem tak spíš si jakoby v životě dokázal věci, aniž bych chtěl. Jo. A zjistil jsem, že radši budu dělat práci, prostě normální práci, ty auta. Sem tam něco ještě naspívám pro Dana Strejce, který je producent tady v Česku, tak mi sem tam zavolá, řekne, Helézi, chtěl bych prostě písničku, takovou, hodila by se nám do filmu, buď už ji mám v šuplíku nebo něco, tohle. Chci určitě udělat ještě album, přemýšlím, mm-hmm. že by se to reálně dalo i spíchnout příští rok. Nechci zanevřít na hudbu, ale věděl jsem, že abyste byli v té topce, tak je to dost o štěstí a dost lezení do otvorů, do kterých jsem fakt líst nechtěl, mm-hmm. protože jsem naštěstí měl tu úroveň oproti těm některým lidem, že jsem to dělat nemusel. Mm-hmm. A byl jsem jinak úplně vychovaný. Takže i když mě to mrzí, že častokrát nejsem jako, že nespívám tak často, teď jsem zpíval mojí sestře k narozeninám a zase když člověk čte prostě a slyší ty reakce, že proč nespíváš, tak vás to jako mrzí částečně. Mm-hmm. Na druhou stranu je tady obrovský rozum, že buduju firmu s tátou, kterou prostě mám doma, mám své jistoty a i když to skřípe, bolí, protože přeci jenom s taťkou je to vždycky jiný, že jo, a rozjíždíte podnik a prostě mm-hmm. chcete, aby to fungovalo, tak to někdy bolí, tak to rozhodně stojí za ty nervy víc. Jo. Jak řešit to, že vám je nepříjemný, že někdo chodí furt koksovat na záchod, jakoby v pražským úplně otřesným putiku baru, nechcete se na to ono koukat. Ono to zní spíš takový to, jak ty říkáš, ti mladší umělci, nebo ti mladí umělci, co se snaží dosáhnout té slavy, tak to jako by se zhonil za nějakým přeludem něco, co jo, je přesně, strašně těžký dosáhnout. Přesně. A za nás nebyl ještě online, jo? Mm-hmm. To ještě bych chtěl důležitou věc podotknout, že dneska spousta těch umělců, když dělají písničky, které poslouchají, já nevím, děcka nebo repeři mají fakt, tak teď už to jede. Teď je Spotify, Apple Music, prostě portály, kde to funguje, YouTube vrací nějaký peníze a tak dál a tak dál. Už to nějakým způsobem mm-hmm. dává smysl. Já v té době, když jsme prostě produkovali hudbu třeba s Frantou Soukupem nebo s Ondrou Soukupem, tak prostě tady byl Suprafon, který vám udělal klip, který vydali na Suprafonu. Prostě tam byl vyřešený, z toho jste neviděl nikdy nic. To ještě bylo super, že to zaplatili, že jakoby člověk to nemusel tahat z vlastní kapsy. A pak se ten track jako zkoušel nabízet do rádií mm-hmm. a vlastně jediný portál, který byl, tak bylo buď CDčko, který prostě lidi museli jakoby přijít, že jo, si koupit někam do nějakého obchodu. Jo. A nejsem si úplně jistý, jestli v té době, ale myslím si, že ne, jestli už byl nějak napůl jakoby Apple Music, nejsem si jistý, nebudu kecat. Myslím si, že už byl Apple Music. Jak dlouho už to je? Já si myslím, že tak 10 let
12 to bude. Tak to, bude, to byl iTunes ještě v tu dobu. Tak, promiň. iTunes to měl samostatně. iTunes, ano. mp3snadru.net. Tak, no, no. Takže... Flashback. Jo, jo, to byla, hele, to byla, jako, ono se to, ono vypadáš jako starý, když to říkáš, ale ta hudba se hrozným způsobem posunula, co se týče v těch, dneska už mladý rapper, kašle na nějaký rádia. Prostě mám no, dobrý jasně. hit, jo, tady Kalin, Viktor Šín, to jsou za mě prostě úplní bombardáci, ti to můžou mít úplně jako s prominutím urici, jestli jim to hrajou no, rádia jasně, nebo ne, no. protože mají neskutečný streamy a chodí jim prostě prachy. Třeba když jenom jako poslední věc, než se předá, než půjdeme k té challenge, tak třeba ano. ten Viktor Šín, jo, tak my jsme byli právě v Olomouci a tam jsme byli na nějaký party, protože já mám kamaráda Vambiho a on je DJ, on dělá EDM DJ a my jsme tam měli nějakou akci v pátek a jako bylo tam třeba 200 lidí v nějakém tom olomouckém klubu a já nevím, jak se jmenuje, jo. A pak jsem se tam bavil s nějakýma lidma, co tam pracovali a oni se ptali, co tady je, jestli to není nějaký rapper. Říkám, ne, ne, já tady mám kámoš, on tady je jako DJing a on, no my jsme tady měli asi minulej týden v úterý a ve středu nějakýho týpka, nějaký, já nevím, nějaký Viktor, říkám, asi Viktor Šín. No, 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 my jsme tady normálně v úterý večer, normálně v průběhu roku, ne, o prázdninách, měli totálně vyprodáno. A on to udělal znova ve středu. A zase tady bylo vyprodáno. A jakože, a to byl klub třeba pro 500 lidí. No jasný. V týdnu, v úterý a ve středu prostě. No. A vyprodal to okamžitě. No, a on říká, tady se lidi, tam byly fronty venku, ty lidi se sem nemohli narvat. Tak to udělal znova a no, zase jasný. Vyprodaný. A úplně to stejný. Takže jakoby tyhle ty rapeři tak mají... Změnila se fakt strašně doba. Jo, jo. Strašně se změnila doba pro kapelu. Vemte si mi, když jsme jezdili jako kapela, nás bylo 7. Teď si vím, že 2 řidiči ještě, aby se to odvezlo. Vozili jsme si svoje audio, aby jsme se nazvučili, protože prostě se jezdilo po kulturních domech. No, chtěl si dostat nějak do podvědomí tu značku, té kapely, takže když tě nevzala velká kapela před sebe, tak to prostě, jako dnes se to dělá samozřejmě taky tak, ale bavíme se fakt o době, kdy se oslavovalo, že někdo udělal první milion na YouTube, jo, jakoby z Čechů. To prostě byla fakt, dneska je to... To je běžná věc, že jo. Tady, no, tady Izomandias s Nicktendem udělali, já nevím, za kolik, za 3 dny, 800 tisíc nebo milion. Tyto, jako, tihle kluci tady mají rozhodně svoje místo. Naštěstí už to nejsou ty popový nesmysly, dělají opravdu hudbu, která jde poslouchat, což samozřejmě i moje žena, která je o 11 let mladší, tak tam mě dost profiluje ten styl, který se poslouchá, protože já už jsem takový, že bych si poslechl funky jazz, protože jsem na tom byl odchovaný na deskách a na takovýchhle věcech, že jo. Ono to fakt vždycky zní, jak kdyby byl starý dědek, ale on ten skok byl obrovský. Tak jenom třeba 40, je to mi 30, je pohoda. Jo, jasně. Víš co? Ty prosím tě, humorista zvyše, že? Jak ty jsi mě dneska říkal, rytmus zvyše. A ty lidi jenom teďka, a jo? Určitě. To ale na tebe, na toho humoristu zvyšuje. Já jsem spokojený. No ne, jako ta doba se fakt hrozně rychle posunula a je to všechno jinak. Takže na otázku, co hudba, mám s ní neskutečný prostě příběhy, když jsme Lucce, já nevím, jestli si pamatujete, Roboti, vystoupení, Československo má talent, Zlatý bazr, to jsme byli my, že jo, byli jsme v těch kombinézách, nikdo o nás nevěděl. Pak jsme hráli tady v těchto kombinézách, Lucce byli na v padesátinách jejich narozenin, tehdy to dělal vlastně... úplně stejný člověk, co produkoval Československo má talent, taky to dělal v Bratislavě v aréně. Takže jsme tam dvakrát vystupovali po sobě. Já jsem zažil neuvěřitelné zážitky, které mi nikdo nikdy neveme a častokrát je lidi ani nezaregistrovali. Že jsem zpíval duet s Luckou Bílou pro 10 000 lidí v aréně dvakrát po sobě a Franta Soukup a Ondřej Soukup mi hrál na basu a Franta Soukup hrál na piano. To byly prostě věci, které se vám zarijou do paměti a nikdy už se nedají vzít, jo? Když jsme s Michalem Davidem plánovali, že mi udělá single a tak dál a tak dál. Prostě mám s tím spojený neuvěřitelný příběhy, který se jakoby už nedají odpárat, ale a chtěl bych určitě udělat desku a udělám desku, ale jsem rád, že zakotvuju v práci
reálného světa, reálných peněz, který není, jakoby, jak bych to řekl, ukotvený v tom, že musíte někomu něco líst do zadku a něco řešit, ale prostě, že uděláte svou práci, dostanete za ní zaplacený, lidi jsou spokojení a ještě jsem to bez tak propojil s tím mediálním světem, takže vlastně mám částečně to, co mě baví, že vlastně můžu být v kontaktu s kamerou, s lidma, s fanouškama a funguje to a vlastně teď můžu říct, že jsem konečně jakoby našel to svý pravý místo a že jsem šťastný a jsem spokojený. To je hlavní. Jo, a to je dobrý. Tak jo, dámy a pánové, tohle je nejdelší podcast, který tady máme jako jednoznačně. Myslíš, že jo? Extrémně. Hodina 42 minut. Máme nejdelší hoďku a čtvrt. To a ještě nemáme ani challenge. Já jsem to teda jako už tušil při první otázce, když uběhlo 20 minut a my máme 10 otázek a bylo 20 minut po první otázce. No, taky jsem si říkal. Jsi říkal, Ezi se nějak rozpovídal, dobrý. Takže, počítal jsem s tím. Každopádně challenge neunikneš, vole. Takže jako, ne, to se nepohodě, já ji nebudu dělat. My jsme se na tebe nachystali, to máš smůlu. Máme to tady připravený, máme tady otázky ze seriálu, budeme si je navzájem dávat. No, máme tady otázky ze seriálu, normálně ABC odpovědi. ABC jenom, jo? Ty to budeš dávat na nás, my to budeme dávat na tebe. A kdo nebude vědět, dá si tady naše speciální pálivé masíčko. Ty dostaneš to výborný. Jo. To máš pro sebe. Neříkej, že dáváš každému jiný, prostě všichni máme nejpálivější, nejbrutálnější maso. A jo, Ezi miluje pálivý, takže samozřejmě mu dáváme i to nejpálivější. Jo. Jinak tady mamka pekla mafiny, tak si pak klidně dej mafiny, jsou splněný bílou čokoládou. Který má Ezi a který máme my? Jsou plněný bílou čokoládou. No. Mamka, no, my tady máme takový signature, že mamka na každý podcast napeče. Máma stekla zase pekla. To fakt? No jasně. Wow, no, tak pojď, rozděl karty, jdem na to. Tady máš nějaký kartičky. A co s tím mám teda dělat ještě jedno? Ale začneme tak, že já dám tobě otázku. A pak ty dáš třeba Martinovi, Martin mě, jo, prostě pohodička. Takže vyber si seriál. Máme tady Přátelé, Trpaslíka, Hra o trůny, Simpsonovi, Teorie velkého třesku, Jak jsem poznal vaši matku. Simpsonovi. To jde většinou. Ke kterému náboženství konvertovala Líza ve 13. sérii seriálu Simpsonovi? Tak a to bys dal bez nápovědy. Dej mi je. Kam konvertovala Líza, jo? Islám, buddhismus, hinduismus. To je zrovna taková jako známá věc, že Líza vyznává jiný náboženství než ostatní. No, ale kámo, já nechci fakt jíst to pálivý. Islám, buddhismus, hinduismus, říkáš. Islám. Jako fakt. Ne, kámo, řekni, prosím. Buddhismus. Ne. Přijde ti, že by Líza nosila burku a takovýhle věci. Kámo. Simpsonovej. Bylo to jenom v tom díle, ne? Ne, ono je od té doby, je buddhistka. To nemyslíte vážně. Hele, to já nevím. Tak to dá, to hele, ale já nekoukám to za stolik. To maso, co je blíž k nám, tak já to tvoje. Já pracuji a nemám čas koukat. Jasně. No tak, poč. Tohle to je tvoje. Jsem si tím 100% jistý, v klidu. Má to jinou barvu. Ne, já to vím, že není, protože já jsem celou... Hele, počkej, já ti to zjistím. Dívej. Tohle to je to slabý. To je to nepálivý skoro. No. Jo? Jo? Jako jemně. Ne, tak, to fakt je v pohodě. To slabý, my si budeme dát to silný. Jo, hele, jako když to porovnám, tohle nepálí. Já bych chtěl jenom říct, že mám fakt problém jako s požíváním pálivých věcí. Užij si. Tohle je fakt slabý. Ne, tohle je slabý. Tohle je nic. To je to nejslabší, co jsme kdy měli. Počkej, jako vážně. Tak jako jsou lidi, co to nedávají. Martine, pojď na mě. OK, takže co chceš? Přátel, Trpaslík, Hra o trůny, Simpsonovi. Klidně mi dej Hru o trůny, třeba. Hru o trůny, OK. Dostal škytavku. Tohle to je? Já taky mám vždycky. Spálím, že mám škytavku. Jaké je Hodorovo pravé jméno? Bez nápovědy. On má jméno nějaký jiný než Hodor. Dobře, tak dám ti nápovědu, jo? William, Willis a Wycliffe. Wycliffe. Ne, je to Willis. Willis, Bruce Willis. Tak teď si Willis, kámo. Ty jsi pořádný. Podle mě již to míň pálivý. Ne. To tě řeknu za chvilku. Jo. Já Martinovi. Dej mi tady velký otřesku. Jak se jmenuje Sheldonovo dvojče? A teď moment. Melissa Missy Cooperová, Maggie Cooperová, Mary Cooperová. Mary je máma, takže bude to Melissa. Úplně Ačko to bude. Já jsem si to je Maggie. Máš pravdu. Jo? Ty jo, tak viděl. Takhle. Ale je to fér, dám si fama. Jsou tři kola, dávám ti druhý kolo. Jsem čekal, víš? Kámo. Chceš zkusit to pálivý? Ne, díky. Jsi hrozně hodnej. Jak to? Chceš zkusit, jak to bolí ránou kladivem do hlavy? Ne, díky. Jaký chceš seriál?
Simpsonovi. Zase Simpsonovi. Tak kamo, já budu vyřízený kdekoliv jinde, hele, když to nesleduju. Tohle je mega jednoduchý, jo. Aha. Jak pojmenovává Líza svoje kočky? Já ani nevím, že někdy nějaký to měla. Teď má ty černý kočky. To jsem vzpomněl. Růženka, Vločka nebo Sněhulka. Tak máš tady možnost nápovědy. Jo. No, ten tak schválně, lásko. Ty jsi neviděl asi. Dobře, ne? Tak to typni aspoň ty prostě. A, B nebo C. Jinak... Růženka, Vločka nebo Sněhulka? Tak ty si chceš... Říká, nebo... říká, tak C. Je to za C, jo, je to za Sněhulka. Je to. Kamo, to fakt nevíš? Ne. To je Snowflake. Sněhulka třetí nebo kolikátá, mm-hmm, že to byla? Mm-hmm. Ona vždycky pohřbila, dala stejný jméno, jen číslovku. Mám pocit, že se mi rozpadá jazyk právě. Která postava promluví v seriálu naposled? V seriálu Přátelé promluví naposled Chandler a ptá se, do který kavárny půjdou. Já jsem toho dílu brečel, tak to... takže si to pamatuju. Já taky. Hej, jste oba dva úplně jiný, tak to je jasný, to je já jízy. Jsem u toho dílu brečel, a já taky, opravdu, No co? Ty jsi nebrečel nikdy u filmu, nebo co? Nebo u seriálu. Jak se si... dělá drsňáka, v tom brečel každého kreseného filmu. Ne, ne, u kreseného, u seriálu ne, ale u filmu ano. Jo, jak se pravidelně. Vlastně? Ano, pravidelně u každého? Ne, jo. Ne, jenom u těch, co brečíš ty. A co kecáš, když brečíš u vánoční reklamy na Plzeň, ty vole. Ale jsou smutný. Jsou smutný. Jsou fakt smutný. Oni to fakt vypijou. Kdo ještě nebyl? Já? Ještě, takže teď já tobě? No, teď komu já? Ty mě. Já tobě. Jo. Ne, počkej, ne, já ty chci mě. Taky jemu někdy. Tak třetí kolo. Tak pojď do mě. Tak já jdu do něj. Tak já zatím neměl. To nevadí, kdybych jsi měl ode mě. To bylo v prvním kole. Aha. Tak mu dej a pak dáš mě. Tak dám tobě. V třetím kole dáš. Můžu vybrat i seriál? Ať to máš těžký? Vyber, čak vyber ty. Můžu vybrat za tebe? Jo. Dobře, tak Trpaslík. To je jediný, který, to je jediný, který neznám. Kým byl Rimmer v minulém životě? Eunuchem na dvoře Alexandra Velikého, Johanka z Arku, Napoleonem. Hele, když nevíš, hoď Bčko, je to Bčko. Je to Ačko. Je to eunuch. Eunuchem na dvoře Alexandra Velkého. A pojď rovnou do mě, třetí kolo. Můžu, jo? Jo, můžeš. Vyber mi to, co chceš. Můžu fakt, jo? Jo. A ono to bude u tebe těžký, ty evidentně hodně ty seriály jedeš. Jak jsem poznal vaši matku? No, tak to dám jednoduše, tak pojď. Skválně se nám bez nápovědy. Na kterou univerzitu chodil Ted, Marshall a Lily? Tak mi dej nápovědu asi. Ale no tak, to musíš ale vědět. Tak no počkej, tak. Z hlavy, ty vole, nejsem si jistý. Řek... Na Wesleyanskou univerzitu, na univerzitu v New Yorku, na Harvard. Tak Harvard to není určitě, já si myslím, že to je nějaká ta univerzita v New Yorku asi. Ne, je to Ačko na Wesleyskou univerzitu. Jo, okej, no, tak si dávám. Tak já dám tobě, teďka. Co bys chtěl? Simpsony. Chápu. Díky. Jestli chcete se mnou ještě chvíli hrát, hačte tam Simpsony. Na kterou zeleninu je alergický Bart? Ty vole, tak to nevím ani já. Květák, tuřín a mrkev. Hej, děláš si ze mě. To nevím vůbec. Květák, tuřín a mrkev. Vlastně on se vyhnul druhému kolu, že jo? Jo, já ne, uhádla to, uhádla to Simča, no. Dali sněhulku. Tuřín. Květák. Jinak to... No. Nebyla to Snowball, to je Snowflake, to je Snowball. No. Snowball to byla, aby někdo zase neříkal. Jo, já jsem si myslel, že si dáš tenhle. Můžu ti vybrat seriál? Nedávaj, já už nebudu, že? Prosím. Já už máš hotovo. Ty už si to neříkej a umři. O tomhle pálivým. Jo, tak pojď. To pak můžeš zajít s tím popcornem. Jo? Který je taky pálivý. Ne, ne, to není. To je taková ta chill limitka, jak máš ty to jak byly čipsy, to je pohoda. Já ti dám teorii velkého třesku. Jak se jmenovala žena, se kterou promluvil Ráš bez použití alkoholu a překonal tak svůj selektivní mutismus? No. Tak to ti dám bez nápovědy, protože ty... Že to byla Penny, poprvé na ně promluvil. Ano, je to Penny, správně. Moc ti děkujeme, že jsi dorazil na náš podcast. Už se loučíte? No. No ještě půjdeme na bonus na Hero Hero. Ale jinak už máme finish. Tak ono po dvou hodinách ty lidi... No, jako... to jo, to... A ty máš tam to ještě spoustu co říct, tak se přesuneme na Hero Hero, kde nám budou trošku pikantnější otázky, na ty se můžeš těšit. A vy se nemůžete těšit na Hero Hero. Nemám, ale můžeš pikantně odpovědět. Já tam mám. A jdeme do finále. Možná tam při něj kouzelník dáme, já plánuji. Jo, jo, naše produkční. Jarmila. Takže moc ti děkujeme, děkujeme, že jsi dorazil. Děkujeme za dáreček. Já moc, kamarádi, děkuju, že jste mě pozvali. Bylo to super. Bylo to poprvé, kdo mě někdo pozval do podcastu. Mm-hmm. Pokud neberu, když jsme dělali hudbu a byl jsem v rádiu, ale je to fakt za celou tu dobu poprvé, kdo mě někdo pozval a toho si moc tak cením. Jsme rádi. Tak jsme rádi, že jsme první.
A vy se určitě mrkněte na Hero Hero, tam teďka jdeme pokračovat. Mějte se krásně, budeme moc rádi, když tady hodíte odběrisko a uvidíme se u dalšího dílu. Čau. Ahoj. Čau. Ty ženy, já jsem si toho všiml, že oni jak kdyby si potřebujou vybít ten stres toho čištění doma na tom autě. Voškrábat to vo stěnu, rozumíš? A boty si daj takhle do botníku, ale auto odřu. Nebo šminky bys takhle vzal a jo, a celý by se rozsypali, vem si, ona veme ty dveře a prás. To neumíš vysvětlit, jí a všechno jí odpadává úplně, ale doma, jenom lehnu do postele, to nemyslíš vážně, tady budeš žrať v posteli, však jsi normální. Chod si tam sednu, ne k tomu stolu, však sedni si k tomu stolu. Oni sem stěj v těch autech, uklidíš to pak mě, děkujem ti pekně, no ale... A přítelkyně, natlakovaná minerálka, sladká, no jedno to bylo všude. Ty krása. A já jenom, to si děláš prdel, ne? A ono, já zavolám nějakýho čističe, on to vyčistí. Tak, je to 6 let? Je to tam furt? Je to tam furt? Tak jsem to musel strhnout do příkopy a to si pamatuju jenom... Ježiš. Neruš mě při mým rozhovoru. Promiň. Když se mnou splašil v Egyptě kůň. On byl rozhodnutý, že se mnou prostě spáchá sebevraždu. Rozumíš? Akorát už neřešil, že ráno, jak si nevzal léky, takže prostě jako by jde spáchat sebevraždu, ale že někdo na něm sedí. A to jsem byl já a já jsem nebyl rozhodnutý.